Dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Guten Abend. Dobrý večer. Vielen Dank für das herzliche Willkommen. Děkuji za to, že jste mě pozvali. Ich freue mich wieder in Tschechien zu sein. A jsem tomu velice rád, že jsem opět v České republice. Ja. Vor einem Jahr, letztes Jahr im November, war ich schon einmal hier. Už jsem tady byl před jedním rokem, a to v listopadu. War ein sehr gesegnetes Wochenende. Byl to moc požehnaný víkend tenkrát v Falkovických Hůrkách. Heute Abend ist das Thema die okkulte Verführung. Dneska večer máme zajímavé téma, a to svod okultismu. Es ist nicht mein Lieblingsthema, dass ich über das Negative rede. Není to zrovna moje oblíbené téma, nerad hovořím o něčem negativním. Ich rede lieber über das Schöne der Erlösung und der Botschaft, die Gott uns gegeben hat. Protože raději hovořím vždycky o Pánu Ježíši Kristu, o vykoupení. Aber manchmal muss man auch vor dem Negativen warnen. Ale někdy musíme také varovat před tím negativním. Deswegen werden wir heute abends anschauen über die Verführungen, die es auf okkultem Gebiet gibt. Proto si dneska večer budeme povídat o tom, jaké svody jsou kolem nás. Aber noch wichtiger ist es zu sehen, dass Jesus den Sieg errungen hat und dass wir an dem Sieg Jesu teilhaben dürfen. Ale ještě důležitější je vidět, že Pán Ježíš je vítěz a my se můžeme na jeho vítězství spolu podílet. Seit einiger Zeit gibt es einige Feste, die neu gefeiert werden. Již nějaký čas jsou nové svátky, oslavy, které se začaly dodržovat. Zum Beispiel Halloween. Například Halloween. Als ich Kind war, konnte ich mich kaum erinnern, dass mal Halloween gefeiert wurde. Když jsem byl malý, tak si nespomínám na to, že by se slavil Halloween. Heute ist das ganz groß. A dneska se to slaví ve velkém stylu. Es wird gefeiert am 31. Oktober. A Halloween, ten se slaví 31. října. Und ich frage mich, warum gerade an dem Tag? A já se ptám, proč zrovna v tento den? Was ist denn das eigentlich für ein Tag, der 31. Oktober? Co je to vlastně za den, tento 31. říjen? Das ist Reformationstag. Je to? Reformationstag. Je to nějaký den reformace? In Deutschland wird am 31. Oktober normalerweise Reformation gefeiert. Takže v Německu totiž 31. října se slaví den reformace. Aber seit einigen Jahren feiern wir nicht mehr Reformation, seit einigen Jahren wird Halloween gefeiert. Ale už několik let se od tohoto opouští a místo toho lidé začali slavit Halloween. Ja. Wo kommt es her? Odkud to pochází, toto slovo Halloween? Hallow heißt eigentlich heilig und even Vorabend, der heilige Vorabend. Takže Hallow, to znamená svatý, správně se to píše s dvojitým L, a even, to znamená předvečer. Man sagt, die Wurzeln kommen von dem Fest Samhain. Takže kořeny tohoto svátku sahají k Das ist ein Oslavam Samhain. Das ist ein keltischer Druidenkult aus Irland. Což je kultský kult druidů z Irska. Das sind so Schamanen. Jsou to takové šamanské zvyklosti, které Das hängt zusammen mit Geisterbeschwörungen. Které jsou spojeny s vyvoláváním duchů. Man möchte die bösen Geister vertreiben. Oni chtějí vyhnat ty zlé duchy. Es wurden Menschenopfer verbrannt. A u toho také obětují různé oběti, mimo jiné i lidské. Und einige sagen, dass es sein könnte, dass es damit zusammenhängt, dieser Kürbis vor allen Dingen, der immer so ausgehöhlt wird und so Fratzen mitgeschnitten werden. A někteří říkají, že i ten symbol té dýně, který se velice často používá, dass in der Nacht vom 31. Oktober auf den 1. November ein Kind geopfert werden muss. Souvisí s tím, že vlastně v té noci z 31. října na 1. listopadu muselo být obětováno nějaké dítě. Und dann hat man den Kürbis ausgehöhlt mit einer dämonischen Fratze und hat ein Licht reingestellt und auf die Türschwelle der Familie und des Kindes gestellt, das in der Nacht sterben muss. Takže vydlabala se dýně s takovými různými pokřivanými obličeji a dovnitř se postavilo světlo
a ta dýně se položila k prahu dveří dané oběti. Und bis zum nächsten Morgen musste das Kind oder auch manchmal die Eltern umgebracht werden. A do dalšího rána muselo být buď to, to dítě v té rodině nebo rodiče usmrceni. Sicherlich, wenn man heute Halloween feiert, dann macht man das nicht mehr aus dem Grund. Heute ist das mehr ein Spaß. Samozřejmě dneska se to slaví z jiného důvodu, bere se to spíše jako taková legrace. Aber bei Halloween verkleidet man sich nicht nur als irgendetwas, sondern das sind meistens dämonische Hexen, Teufel und diese Form von Verkleidungen. Ale všichni víme, s čím to je spojeno. Je to spojeno vždycky s něčím démonickým, už jenom ta různá oblečení, ty návleky, které si lidé dávají, jak se pomalovávají a tak dále, to připomíná právě ty démonické síly. Bis heute kann man diesen okkulten Hintergrund dieses Festes noch deutlich erkennen. Takže tím pádem je jasný ten to okultní pozadí tohoto svátku. Auch ein anderes Fest, die Walpurgisnacht. Pojďme k dalšímu svátku. Die wird in Deutschland to, in der Nacht zum 1. Mai gefeiert. A to 1. Května, pálení čarodějnic. Besonders im Harz auf dem Brocken ist dort, wo sie dann immer so die Frauen, die Hexen zusammenkommen. V Německu se to děje hlavně v pohoří Harz, což je pohoří ve středním Německu. Und zwar das sind Frauen, die sich Hexen nennen, die glauben, dass sie übernatürliche Kräfte haben und mit bösen Geistern in Kontakt stehen. A tam se schromáždí vždycky spoustu žen, které si říkají, že jsou čarodějnice. Und das kommt aus dem germanischen Schamanismus. A vždycky tam provádějí jakési ceremonie. A to vlastně ten původ toho je v germánském šamanismu. Wir werden uns den Schamanismus gleich ein bisschen genauer anschauen. A o něm si řekneme něco více. Es ist eine Mischung aus Brauchtum, Magie und Erotik. Takže tento svátek je vlastně taková směsice tradičních zvyků, magie a erotiky. Diese Frauen vermählen sich mit dem Teufel. Je to tak, že tyto ženy vlastně dělají takový jakoby zásnuby sňatek s ďáblem. Deswegen diese Feste sind keineswegs nur ein harmloser Spaß. A proto zúčastnit se takovýchto oslav, takovýchto slavností, to není jenom nějaká legrace. Hier sind wirklich auch okkulte Kräfte mit im Spiel. Protože vždycky je to spojeno s okultními silami. Ja. Man möchte die bösen Geister vertreiben, aber eigentlich tut man mit diesen Dingen die bösen Geister mit ihnen Verbindungen aufnehmen. Sice se jedná o to, že ti lidé chtějí vyhánět zlé duchy, ale opak je pravdou, oni se dostávají do spojení s těmito silami. Es gibt Satan und die Dämonen wirklich. Víme, že Satan a démoni skutečně existují. Es gibt viele, die glauben nicht, dass es ihn gibt und dann wissen Sie auch nicht, dass es Dinge gibt, wo man mit ihnen in Kontakt treten kann? Mnozí tomu nevěří a tak si myslí, že neexistuje nějaké spojení s těmito silami. Ja. Und die Bibel sagt, Jesus hat Satan und die Dämonen besiegt. Ale Bible hovoří zcela jasně o tom, že Ježíš porazil jak Satana, tak démony. Aber obwohl er besiegt ist, gibt Satan nicht auf und es gibt einen Kampf zwischen Gut und Böse in dieser Welt. A z Bible víme, že mezi Bohem a Satanem se odehrává velký boj. Wir haben hier in Epheser 6 Vers 12 einen Text, der das ausdrückt. Známe verš z Efeským 6. kapitola 12. verš. Neboť náš zápas není proti krvi a tělu, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovním mocnostem zla v nebeských oblastech. Wir Menschen haben keine Chance, wenn wir selbst gegen diese Geister kämpfen wollen. My lidé bychom neměli žádnou šanci, kdybychom se chtěli s těmito silami nějakým způsobem měřit, kdybychom s nimi chtěli zápasit. Wir können sie nicht sehen, protože je nemůžeme vidět. Und sie sind stärker als wir. A jsou samozřejmě daleko silnější než my. Aber Gott hat es verboten, dass diese bösen Geister den Menschen etwas tun dürfen. Ale Pán Bůh zakázal těmto zlým duchům, aby lidem něco dělali, aby jim škodili. Weil der Mensch die freie Entscheidung haben darf und haben muss, sich für Gott oder auch für Satan zu entscheiden. Protože každý člověk musí mít tu možnost se rozhodnout,
jestli si s těmito silami začne zahrávat nebo ne, jestli bude pod Boží ochranou a nebo se jim vydá v šanc. Wenn Gott wirkt, wirkt immer durch Überzeugung, dass den Menschen gewinnen will, sein Herz gewinnen möchte. Když Pán Bůh něco nabízí, tak vždycky jedná tak, že představí a ukazuje, co a jak. Dělá to jasně a zřetelně. Satan versucht, die Menschen zu zwingen. Ale Satan, ten vždycky se pokouší lidi nějakým způsobem nutit. Wenn jetzt Menschen von sich aus den Kontakt zu den Dämonen aufnehmen, takže když lidé sami od sebe vytvoří kontakt s démony, dann haben die Erlaubnis, mit dem Menschen auch in Kontakt zu treten. Potom mají dovoleno s těmito lidmi skutečně nějakým způsobem vejít ve styk. Das ist oftmals, dass dann auch die Dämonen die Menschen quälen oder okkulte Belastungen ihm geben oder manchmal bis zur Besessenheit. Častokrát se stane, že tyto síly, démoni, ty lidi nějakým způsobem trýzní, nebo ty lidi mají psychické problémy, nebo to může dojít až tak daleko, že jsou posedlí. Ja. Und wir haben in der Bibel Texte, wo wir sehen, dass Jesus Menschen befreit hat, die solche okkulten Belastungen so besessen waren. A v Bibli máme několik textů, které říkají, že Pán Ježíš z této posedlosti vysvobodil lidi. Wir lesen Markus 1, 32-34. Přečtěme si Markovo evangelium, první kapitola, 32. až 34. verš. Když nastal večer a slunce zapadlo, přinášeli k němu všechny nemocné a všechny démonizované, to znamená posedlé. Celé město se shromáždilo před dveřmi. I uzdravil mnoho trpících rozličnými chorobami a vyhnal mnoho démonů. A těm démonům nedovoloval mluvit, neboť ho znali. Texty, které říkám, jsou z českého studijního překladu. Hier sehen wir, dass es möglich ist, dass Dämonen im Menschen drin sind, dass sozusagen die Dämonen bestimmen, was die Menschen sagen und tun. Takže vidíme, že je možné to, aby démoni byli v člověku a aby rozhodovali o tom, co ten člověk bude říkat nebo dělat. Und dass der Mensch von sich aus da nicht wieder rauskommt. A ten člověk sám od sebe se od toho nemůže osvobodit. Aber wenn diese Menschen sich an Jesus gewandt haben und hat Jesus sie frei gemacht. Ale byli někteří lidé, kteří se obrátili na Pána Ježíše a on tu moc měl a ty démony z nich vyhnal. Und das gleiche haben wir heute. To samé samozřejmě platí pro dnešek. Auch wenn Menschen heute okkulte Belastungen haben oder besessen sind, können sie frei werden durch die Kraft Jesu. I dneska, když jsou lidé obtíženi těmito různými démonskými silami nebo jsou posedlí, tak přesto se můžou od toho s pomocí Pána Ježíše osvobodit. In 5. Mose 18 warnt Gott uns davor, dass wir nicht diese okkulten Dinge tun sollen, weil wir dadurch mit den Dämonen Kontakt aufnehmen. V 5. Mojžíšově Pán Bůh jasně varuje před tím, aby lidé si s těmito silami nezahrávali. A to v 18. kapitole, 9. až 14. verš. Až přijdeš do země, kterou ti Hospodin, tvůj Bůh, dává, neuč se jednat podle ohavností o něch pohanských národů. Ať se u tebe nenajde ten, kdo by provedl svého syna či svou dceru ohněm, věštec přinášející věštby, hadač, ani ten, kdo vykládá znamení, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává ducha zemřelého, ani věštec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Vždyť každý, kdo dělá takové věci, je ohavností pro Hospodina. Kvůli těmto ohavnostem je před tebou Hospodin, tvůj Bůh, vyhání. Buď bezúhonný vůči Hospodinu, svému Bohu. Ano, tyto národy, které obsadíš, poslouchají hadače a věštce. Ale co se tebe týče, tobě to Hospodin, tvůj Bůh, nedovolil. Gott hat den Israeliten verboten, diese Dinge zu tun, die man auch sagt, die man okkult nennt. Pán Bůh zakázal Izraelitům dělat všechny tyto věci, které se nazývají okultní. Ja, das sind all die Dinge, mit denen man mit den Dämonen Kontakt aufnimmt. To jsou
všechny způsoby, kterými člověk navazuje kontakt s démony, s těmito silami. Und wir wollen uns einmal anschauen, welche Dinge wir heute haben. A podíváme se na to, jaké způsoby se používají dneska právě v této komunikaci a ve styku s démony. Denn Satan ist sehr erfinderisch. Protože Satan je velice vychytralý. Und hat ständig neue Dinge, wodurch Menschen in okkulte Verbindungen reinkommen. A on má nové způsoby, jakými chce lidi zavléci k okultismu. Ja. Das Wort okkult heißt dunkel oder verborgen. Slovo okultní znamená tmavý nebo skrytý. Genau, und dazu gehören Spiritismus. A k tomu patří spiritismus. Esoterik, Esoterika, New Age, Satanismus, Satanismus, Schamanismus, Schamanismus, Okkultismus, Okkultismus, Magie, Aberglaube, Pověry und auch okkulte Heilmethoden. A okkultní léčebné metody. Ja. Das sind alles Dinge mit verschiedenen Namen, die verschiedene Schattierungen so dieser ganzen Dinge beinhalten. To jsou různé věci, jsou různě pojmenovány, ale spadají všechny pod ja. Tuto oblast. Wir wollen uns heute ein bisschen mit dem Schamanismus beschäftigen. Řekněme si něco o šamanismu. Was ist ein Schamane? Kdo je šaman? Das ist ein Wahrsager. Je to věštec. Ein Heiler, Magier, léčitel, Zauberer. Čaroděj, jasnovidec, kouzelník. Das heißt ein Mensch, der übernatürliche Fähigkeiten hat. Je to zkrátka člověk, který má nadpřirozené schopnosti. Er kann zum Beispiel hellsehen, heilen, prophezeien, wahrsagen, schützen, übernatürliche Kräfte haben. Může léčit, má schopnost jasnovidosti, může věštit, má nadpřirozené síly, může předpovídat, někoho chránit a podobně. Wir wissen, dass diese Kräfte hat durch Dämonen, die ihm diese Kräfte verleihen. My víme, že má tyto schopnosti skrze démony, skrze démonské síly, které mu to propůjčili, tuto schopnost. Sie glauben, dass sie die Kräfte haben durch übernatürliche Wesen, die aber durchaus gut sind. Ale tito šamani věří, že to mají od bytostí, od nadpřirozených bytostí, které jsou dobré. Die Schamanen gibt es auf der ganzen Welt. Šamani jsou na celém světě. Nordamerika, die Indianer. Například v Severní Americe, Indiáni. In Südamerika, die Inkas und Mayas. V Jižní Americe jsou to Inkové a Májové. In Ostasien der Buddhismus. Ve východní Asii je to buddhismus. In Grönland die Inuit. V Grónsku Inuiti. In Afrika die Medizinmänner, der Voodoo-Kult. V Africe jsou to léčitelé, kult voodoo. In Australien die Aborigines. V Austrálii to jsou domorodé kmeny. Und in Europa diese alten Naturreligionen. No a v Evropě to jsou tato stará přírodní náboženství. Stonehenge in England und so. Stonehenge ja. Ve Velké Británii a podobně. Ja, der Begriff Schamane kommt aus dem Tunguesischen. Pojem šaman pochází z tunguštiny. Und zwar, das ist eine Sprache, ja? Und bedeutet, übersetzt, von Göttern beeinflusster Mensch. To je určitý jazyk, který znamená Bohem ovlivněný muž, ten překlad. Sie glauben, es gibt unsichtbare Mächte. Oni věří v to, že existují neviditelné mocnosti. Eine Welt der Götter, Geister und Dämonen. Je to svět bohů, duchů a démonů. Und dass der Mensch mit diesen Geistern Kontakt aufnehmen kann. A že člověk může opustit své tělo. Und dass der Mensch auch seinen Körper verlassen kann. Ja, dass er dann also irgendwo anders hingehen kann. Někam může vstoupit, někam může jít. Uns, die Schamanen, sind Menschen, die auch heilen können. Šamani to jsou lidé, kteří dovedou, mají ty schopnosti také uzdravovat. Wunder, Heiler durch übernatürliche Kräfte. A používají k tomu nadpřirozené síly. Es gibt 5 okkulte Grundmuster. Je 5 základních okultních vzorů. Wie die Schamanen vorgehen. Jak šamani postupují. Erstens eine Trance-Induktion, das heißt die Einleitung, um mit den Dämonen Kontakt aufzunehmen. Úvodu, aby se vytvořilo to spojení s těmito démonickými silami, tak se uvádí do tranzu. Zweitens, dass sie mit den Geistern kommunizieren. Za druhé, dojde ke komunikaci s duchy. Drittens, dass sie
außerkörperliche Reisen haben, das heißt, sie glauben, dass ihre Seele den Körper verlässt und irgendwo anders hingeht. Za třetí, cestování mimo tělo, oni věří tomu, že jejich duše opustí to tělo a začne kdesi cestovat. Viertens, sie erleben Besessenheit durch die Geister. Za čtvrté, posedlost duchy. Deswegen sind diese Medizinmänner meistens nicht sehr alt geworden, weil die von der Besessenheit meistens sehr früh gestorben sind. Tito lidé zpravidla se nedožívají vysokého věku, protože jsou tak posedlí, že prostě dříve nebo později zemřou. Und übernatürliche Fähigkeiten. A samozřejmě za páté nadpřirozené schopnosti. Gucken wir uns mal diese fünf Punkte ein bisschen genauer an. Nyní se podíváme na těchto pět bodů podrobněji. Erstmal, wie haben die Schamanen versucht, mit den Geistern Kontakt aufzunehmen? Jak vlastně šamani navazují ten kontakt s těmi démony? Hier habe ich mal aufgezeichnet, ein Erregungszustand, den ein Mensch so im Laufe des Tages hat. Tady jsem nakreslil takové schéma stavu vzrušení, do kterého se dostává člověk. Das dunkelgelbe ist der normale Zustand. Takže v prostředku je ten normální stav. Oben das hellgelbe ist, wenn man sehr erregt ist, aufgeregt ist. Nahoře je člověk velmi vzrušen, přichází do extáze. Extáze noch nicht, das kommt nachher erst. To teprve přijde, ano, to je ten vrchol toho. Das hellgelbe unten ist auch, wenn man sich entspannt, wenn man schläft, wenn man sich ausruht. A dole ta křivka ukazuje, když je člověk uvolněný, když spí. Und da wechselt man zwischendurch mal am Tag. Man ist mal aufgeregt, wenn man ein Auto fährt. U nás během všedního dne přirozeně dochází k několika fázím. Někdy, třeba když jedeme v autě, tak se rozčílíme, jindy zase odpočíváme. Každý z nás prožívá tuto křivku. Es gibt es zwei Zustände, die Extremzustände, die problematisch sind. Ale jsou dva stavy, extrémní stavy, které jsou velice problematické. Einmal oben die Ekstase. Za prvé nahoře ta extáze. Und unten die Trance. A dole trans. In beiden Phasen ist der Verstand des Menschen ausgeschaltet. V obou fázích je vědomí, je mysl toho člověka vypojena. Das heißt, das, was wir denn tun, was wir erleben, können wir nicht mehr bewusst wahrnehmen. Takže to, co ten člověk prožívá, nemůže si jasně uvědomovat rozumem. Und jetzt versuchen die Schamanen sich in diesen Zustand hineinzuversetzen selbst. A šamanům jde o to, aby se dostali do jedné nebo druhé fáze. Die Schamanen versuchen sich in Ekstase reinzubringen. Takže buď to se pokoušejí dostat do té extáze. Und dann können sie, wenn sie in Ekstase sind, ist es leicht, dass die Dämonen dann von ihnen Besitz ergreifen können, weil wenn die Dämonen in den Menschen reinkommen, muss der Verstand ausgeschaltet werden. A když jsou v tom stavu extáze, tak pro démony je velice jednoduché vlastně navázat s tím člověkem komunikaci nebo do něho vstoupit, protože v tom případě, v tomto stavu má člověk vypojený mozek. Genauso auch die Trance. A to samé v transu. Dass die Schamanen versuchen sich in den Trance reinzuversetzen. Šamani se pokoušejí dostat se do transu. Und dann ist der Verstand ausgeschaltet und dann können die Dämonen auch wieder Kontakt mit den Schamanen aufnehmen. I v tomto stavu vlastně ta vědomá mysl je vypojena a démoni mají k tomuto člověku přístup. Die Bibel sagt, dass wir diese beiden Zustände meiden sollen, Ekstase und Trance. A Bible říká, že bychom se nikdy neměli dostat jak do extáze nebo do transe. Die Bibel sagt, dass wir jederzeit Kontrolle haben sollen über unser Körper, über unser Denken, über uns selbst. My bychom vždy měli mít kontrolu nad naším tělem, nad naším myšlením, nad námi samotnými. Und deswegen sollen wir diese beiden Zustände nicht. A proto bychom se neměli nikdy dostat do těchto různých stavů. Ja, wie kommen Sie in Ekstase? Jak se přijde do extáze? Zum Beispiel durch rhythmische Musik. Například rytmickou hudbou. Wenn zum Beispiel der Medizinmann eine Trommel schlägt und in ein Feuer rumspringt. Když prostě tento šamán pravidelně bubnuje do nějakého bubnu. Durch ständiges wiederholtes Singen. A je to neustále vlastně opakování se. Durch Tanzen. Nebo skrze zpěv, skrze tanec. Klatschen dazu. K tomu se používá také
tleskání, trommeln, bubnování und chanting. A skandování. Und zwar chanting ist ein rhythmisches Singen von immer den gleichen Wörtern oder Phrasen. Chanting z angličtiny, to je taková opakující se zpívaná slova nebo fráze. Ja. Dass man sich selbst in eine gewisse Ekstase dann hineinsteigert. Člověk se sám těmito způsoby může vlastně dostat do stavu extáze. Das ist interessant übrigens, wir werden morgen darüber sprechen, über einige Christen, die das auch auf christlichem Gebiet machen, genau die gleichen Praktiken. A zítra odpoledne budeme hovořit o tom, že i někteří křesťané toto praktikují, ale je to zabaleno trošku v jiném hábitu, a to v tom křesťanském. Und das ist dann nicht der Heilige Geist, der dort wirkt, sondern das ist dann Schamanismus, was die dort praktizieren. Ale v pozadí není Duch Svatý, jak oni se domnívají, ale v pozadí je šamanismus. Zítra si o tom budeme vyprávět více. Das andere ist die Trance. Ten druhý stav je stav transu. Dass man versucht, sich innerlich und äußerlich in die Stille zu begeben, dass man versucht, an nichts zu denken, den Geist zu entleeren. Jde o to dostat se do takového vnějšího i vnitřního klidu, aby se prožívala taková prázdnota, vyprázdnění. Konzentrationsübungen. Jsou to cvičení koncentrace. Askese, Reizentzug. Askeze, deprivace, neboli vlastně odříkání si něčeho, co nás nějakým způsobem vzrušuje nebo naplňuje. Rituelle Körperhaltungen, Schneidersitz, Rückenlage und so weiter. Rituální držení těla, například sedz se skříženýma nohama, leh na zádech a podobně. Und auch die Zungenrede. Jsou to také ale mluvení jazyky. Dieses Kauderwelsch, so einfach dieses Silbenblabbeln so. Takže to blábolení. Das ist übrigens nicht biblisch, sondern das ist schamanistisch. To na okraj vůbec není biblické, ale je to šamanské. Werden wir morgen ein bisschen genauer ans anschauen. Zítra si o tom budeme také povídat. Übrigens auch die ganzen Dinge hier, gibt es auch heute etwas, wo die viele Christen wieder dahin da das versuchen zu praktizieren. Und da werden wir am Sonntag uns ein bisschen genauer mit beschäftigen. Mnoho křesťanů se pokouší něco takového praktikovat, o tom budeme mluvit také v neděli. Auch hier haben wir das Chanting noch, ja. I zde v této fázi se používá ten chanting, to skandování. Ja. Weitere Praktiken, die sie machen, das ist Yoga, autogenes, also wo haben wir heute Schamanismus, moderner Schamanismus? Jaký je tedy šamanismus v moderní podobě? Je to například yoga, autogenní trénink, hypnóza, mandalas ausmalen. Mandaly, to jsou takové jakési posvátné kruhy. Das ist heute in Deutschland ist das in den Schulen gang und gäbe geworden. V Německu ve školách se to používá naprosto běžně. Das sind solche Figuren, die so kreisförmig sind und to jsou různé figury, které mají vždycky nějaký kruh v sobě nebo jsou zakomponovány do kruhu. Das kommt aus dem Schamanismus. A to všechno pochází ze šamanismu. Sie malen das und so weiter. Sie malen das aus und dann und zwar ist es eine Punktkonzentration. Děti mají za úkol vždycky ve škole to malovat a u toho se soustředit a vytvářet jakýsi obrazec, který je svým způsobem chaotický, ale má vytvořit nějaký řád. Es ist interessant, man hat festgestellt, wenn man die Kinder ein Haus oder ein Auto oder eine Kuh ausmalen lässt, dann ist es anders, als ob sie ein Mandala ausmalen. Nochmal? Wenn die Kinder ein Bild ausmalen, wo eine Kuh und ein Haus und eine Landschaft drauf ist. Je zajímavé, že když děti mají kreslit jednoduché obrázky, jako například dům, nebo krávu, nebo nějaké auto. Ist anders, als ob sie jetzt Mandalas ausmalen. Tak to vždycky nakreslí úplně jinak, než když začnou kreslit tu mandalu, ten kruh. Interessanterweise ist, wenn die Kinder Mandalas ausmalen, werden sie einmal ruhig. Die Kinder werden ruhig. Je zajímavé, že děti, které vždycky kreslí tu mandalu, tak se najednou uklidní. Ja. Natürlich ist noch jemand, der Mandalas ausmalt, nicht gleich okkult belastet. Samozřejmě někdo, kdo začne kreslit mandalu, není hned zatížen nějakým okultismem. Ist aber eine Vorbereitung, dass man sich in einen gewissen Trancezustand hineinbegibt. Ale je to už taková přípravná fáze,
na to, aby se ten člověk, když se tím bude dále zabývat, dostával do těchto fází. Noch stärker ist das mit den stille Übungen und Fantasiereisen. A ještě horší je to s těmi tichými cvičeními, v kterých člověk cestuje ve fantazii. Ja, und das meistens hat man denn, dass man den Raum abdunkelt. Většinou to probíhá v nějaké místnosti, v prostoru, který je tmavý. Dass man sich auf den Rücken legt. Vielleicht kannst du noch mal klicken, damit ein Bild kommen. Člověk si lehne. Ja, na zem, genau. So wie auf dem Bild hier. Tak jak to vidíme zde na tomto obrázku. Dass man Kerzenlicht anmacht. Zapálí se svíčky. Meditationsmusik im Hintergrund. Je u toho meditační hudba někde v pozadí. Und dass man dann vielleicht so mit suggestiver Stimme dann sagt, stell dir vor, du bist am Strand und die Sonne scheint und es ist warm auf der Haut. A pak ten, který to vede, tak řekne, představte si, že jste třeba na pláži, že krásně svítí sluníčko, vlny jaksi jsou v pozadí. Und es kommt häufig vor, dass Kinder in so einem, weil Kinder eine sehr starke Fantasie haben, dass Kinder dabei in einen tranceartigen Zustand fallen. A častokrát dojde k tomu, protože děti mají velice bujnou fantazii, když jsou v tomto stavu, že vlastně dojdou do takové určité extáze. Ja. Gut, gehen wir weiter, was die Schamanen machen, wie sie mit den Geistern kommunizieren. Pojďme dál, jak komunikují šamané Wenn sie jetzt Kontakt, šamani s duchy. Der erste Punkt, sie nehmen Kontakt auf und jetzt reden sie mit den Geistern. Protože nejdříve nějakým způsobem vytvoří ten kontakt a potom s nimi hovoří. Durch Trachten, Masken, Trommeln, Tanzen. Oni si dávají různé kostýmy, různé masky, začínají dělat to bubnování, tančí. Bestimmte Schamanengesänge. Mají určité šamanské písně. Die die Menschen dazu anregen, bestimmte ja, innerlich körperlich irgendwo mitgenommen, gefühlsmäßig mitgenommen zu werden. A ty písně mají za úkol je naladit právě na to, aby mohli konverzovat s těmito stavy. Beschwörungsformeln, Mantras. Používají se zaklínadla, různé mantry, amulety. Das ist besonderer Schmuck, der eine Bedeutung hat, auch in der Kulturrichtung. Je to ozdoba, která má určitý význam. Übrigens dieses Piercing, was man heute in Mode kommt, das kommt auch von den Schamanen hier. Vlastně ten piercing, který se dneska často používá, tak pochází také ze šamanismu. Ja. Tier- oder Menschenopfer werden dargebracht. U toho jsou obětovány zvířecí nebo lidské oběti. Ja. Ja, gut. Und dann der dritte Punkt. A třetí bod. Sie haben den Eindruck, dass sie ihren Körper verlassen können. Ti lidé mají ten dojem, že vlastně opouštějí svoje tělo. Nach oben oder nach unten. Buď to nahoru nebo dolů. Dass sie Zaubergegenstände haben, mit denen sie das tun können. Mají jakési kouzelné předměty, s kterýma to mohou dělat. Übrigens das Mandala ausmalen ist für sie auch eine Technik, um das zu tun. To kreslení těch mandal, to je určitá technika. Sie glauben, dass ihre Seele durch den Mittelpunkt des Mandalas hindurchgeht und dann in die andere übernatürliche Welt hineingeht. Protože oni věří, že ta duše toho člověka, který to vykresluje, tak prochází středem té mandaly, toho kruhu a vstupuje do jakéhosi cizího prostoru. Denn glauben Sie, dass Sie einen Geistführer denn haben, der Ihnen erklärt, was Sie denn sehen und was Sie dort in Ihrer außerkörperlichen Reise gerade so erleben? A oni častokrát věří nebo jsou doprovázeni nějakým duchovním průvodcem. Und Sie sind manchmal auch nicht an Raum und Zeit gebunden. A toto všechno není vázáno na prostor ani čas. Das heißt, dass Sie manchmal sich in die Vergangenheit zurückversetzen können oder auch an andere Räumlichkeiten auf einmal sehen können, was dort passiert. Takže oni se můžou dostat například do minulosti nebo se mohou dostat do úplně jiného prostoru, kde ještě nikdy nebyli a podobně. Natürlich wissen wir aus der Bibel, dass das nicht so ist. Víme z Bible, že tomu tak není a nemůže tomu tak být. Der Mensch hat keine Seele. Protože člověk nemá duši. Der Mensch ist eine Seele, sagt die Bibel. Člověk je duší. Deswegen kann die Seele den Menschen nicht verlassen. A proto ta duše člověka nemůže opustit. Was hier passiert ist, dass den Menschen, dass in ihrem den Schamanen, dass in ihrem Kopf suggestiert wird, als ob das so wäre, dass sie das glaubten, wäre so. Problém je ten, že ten šaman si vlastně sugeruje,
že to tak je. Das ist wie beim Träumen. Wenn wir träumen, denken wir auch, wir erleben das, aber das ist gar nicht echt. Je to něco, jako když máme sen. Také si myslíme, že to je jakoby realita, ale ve skutečnosti to realita není. Und manchmal auch Reisen im Körper. A také cestování v těle. Das heißt, dass manchmal Dämonen die Menschen versetzen an anderen Ort. To znamená, že démoni skutečně fyzicky člověka nějakým způsobem přemístí. So wie das auch die guten Engel beim Philippus zum Beispiel getan haben. Tak, jak to udělali dobří anděle, boží anděle, například u Filipa. Ja. Was ich eben schon erwähnte, dass sie eine Öffnung, ein Loch visualisieren, sich darauf konzentrieren und dass sie durch den Tunnel hindurchgehen in die andere Welt. Und u toho cestování mimo tělo jde vždycky o to, že ti lidé si představují jakýsi otvor, nějakou díru, skrze kterou ta duše letí naskrz tunelem. Und das vor allem durch Mandalas. A to hlavně skrze ty mandaly. Deswegen sollten wir auch unsere Kinder keine Mandalas malen lassen. Proto bychom naše děti nikdy neměli nechat kreslit tyto mandaly. Ja, denn die Besessenheit durch Geister. Za čtvrté, posedlost duchy. Wie zeigt sich das? Jak se to vlastně ukáže, jak se to pozná? Unkontrolliertes Verhalten. Je to tak, že ten člověk jedná nekontrolovatelně. Zittern, zucken, zappeln. Buď to se chvěje, nebo má takové záškuby, zmítá sebou. Versteifungen, verrenkungen, verkrampfungen. Najednou stuhne, nemůže se pohybovat, má různé křeče. Ja. Tierstimmen, die durch sie durch zu hören sind. Dokonce může vydávat určité zvířecí zvuky. Hitzewallungen. Má návaly horka. Und Zungenreden, dieses Kauderwelsch. A mluví jazyky. Interessant ist, dass manche Christen, die, wie wir eben gesehen haben, diese sich in die Ekstase selbst hineinbegeben, auch die gleichen Dinge der Besessenheit erleben. Je zajímavé, že mnozí křesťané, kteří mluví jazyky, mají spoustu z těchto prvků té posedlosti, že se to na nich. Und die glauben, dass dieses Zittern und Zucken und Zappeln, was sie erleben, vom Heiligen Geist sei, aber das ist a oni si myslí, že toto chvění, ty záškuby, to zmítání sebou, že to je způsobeno Duchem svatým. Das ist Schamanismus. Ale v pozadí je šamanismus. Ja, dann geht's noch weiter, stöhnen, hüpfen, schreien, schütteln. Může u toho být také různé sténání, poskakování, křik a třes. Unkontrolliertes Lachen. Nekontrolovatelný smích. Umfallen auf den Rücken. Převracení se na záda, že člověk skutečně spadne nekontrolovaně. Schneiden von Grimassen. Dělá různé grimasy. Tobsusanfälle. Záchvaty vzteku či und Schmerzunempfindlichkeit. A také necitlivost bolesti. Ja. Das ist keine Beschreibung von den Christen, das ist eine Beschreibung der Schamanen. To tímto nepopisuju křesťany, tímto teďka popisuju šamanismus. Ja, aber bei Christen erleben wir das halt. Ale auch. U mnohých křesťanů, kteří něco takového praktikují, to ja. Vidíme taky. Ja. Auch durch das fremde Stimmen durch sie durchreden. A také to mluvení cizími jazyky, cizí hlasy, které skrze ně promlouvají. To je taky démonského původu. Punkt 4. Za čtvrté. Übernatürliche Fähigkeiten. Nadpřirozené schopnosti. Sie können heilen. Oni, to znamená šamani, mohou léčit. Sie glauben, dass die Krankheit entsteht dadurch, dass böse Geister in den Menschen eindringen. Oni věří v to, že nemoci vzniknou tak, že do toho člověka vniknou zlí duchové. Oder auch, dass die Seele den Körper verlassen hat und irgendwo umherirrt und nicht wieder zurückkommt. A nebo také, že duše opustí tělo a kde si přebývá. Deswegen versuchen sie, wenn sie jetzt versuchen, Menschen zu heilen, das genau an dem Punkt auch wieder hinzukriegen. Takže oni vlastně chtějí toto jakoby zvrátit. Tak chtějí toho člověka uzdravit. Das heißt, wenn jemand krank ist, versuchen sie, den bösen Geist zu vertreiben, der in ihm ist. Takže když je někdo nemocný, tak z něho vymítají toho špatného ducha. Und sie versuchen den die Seele, die irgendwo umherirrt, wieder einzufangen und wieder in den Körper reinzukriegen. A nebo tu jeho duši někde jaksi uchopit a dostat ji zpátky do toho těla. Ja. Dann Schmerzunempfindlichkeit. Necitlivost bolesti. Dass sie durchs Feuer gehen können oder. Oni mohou například projít ohněm. Oder über glühende Kohlen laufen können. Nebo über glühende
Glühende Kohlen so. Kohlen nebo yeah. mohou projít prostě řeřavým uhlím a vůbec yeah. je to nespálí, vůbec necítí bolest. Oder legen sich auf so ein Nagelbrett und also anebo se, was, anebo se položí na takovéto prkno, které má plno hřebíků. Yeah. Telepathie? Také telepatie. Das heißt, dass sie über Entfernung hinweg mit anderen Menschen Gedanken austauschen können ohne Telefon. To znamená, že s ostatními lidmi, kteří jsou v různé vzdálenosti, si mohou vyměňovat myšlenky bez toho, aby používali telefon a podobně. Jde to prostě duchovním způsobem. Dann hellsehen, wahrsagen, fernsehen, unsichtbar werden. Potom jasnovidectví, věštění, vidění do dálky. Jo, oni se dokonce mohou stát neviditelnými. Deswegen zuerst freuen sich die Schamanen, wenn sie solche Fähigkeiten haben, weil sie mehr können als die anderen Menschen. Samozřejmě šamani se velice radují z toho, když mají tyto schopnosti, protože najednou jsou úplně jiní než ostatní lidé. Mají nadpřirozené schopnosti. Aber irgendwann zeigt sich ihre Besessenheit. Ale dříve nebo později se ukáže jejich posedlost. Und wenn sie dann gequält werden von den Geistern, dann ist das furchtbar für sie. A když je démoni začnou potom mučit, prostě nějakým způsobem je začnou sužovat, tak prožívají hrozné stavy. Ja. Schauen wir uns mal an, was der Okkultismus, wo es denn heute überall gibt. Podívejme se na to, kde všude dneska můžeme najít okultismus. Wir hatten jetzt den Schamanismus ein bisschen genauer angeschaut. Už jsme se zabývali tím šamanismem. Das ist wichtig, um zu verstehen, wo in unserer heutigen Gesellschaft überall schamanistische Praktiken eingeführt werden. To je docela důležité vědět, abychom, když něco uvidíme v dnešní společnosti, abychom věděli, kde to má kořeny. Das habe ich jetzt hier ein bisschen zusammengefasst in diesen vier Bereichen. A já jsem to spojil do takových čtyř okruhů. Genau. Also das ist das erste, Wahrsagerei, zweitens Spiritismus, za prvé věštění, za druhé spiritismus, drittens Zauberei, Magie, za třetí čarodějnictví a magie, und viertens okkulte Heilmethoden. A za čtvrté okultní léčitelské metody. Wahrsagerei. Věštění. Da haben wir zum Beispiel das Kartenlegen. Například výklad karet nebo čtení z ruky. Das heißt, dass man, das sind meistens Tarotkarten, die man dann legt, um die Zukunft damit vorauszusagen. Co se týká karet, tak vyloží se karty a na základě toho se předpovídá budoucnost. Handlinien lesen. Čtení z ruky. Dass man glaubt, dass die Handlinie zeigt, wie lange man lebt. Věří se v to, že každá ruka má různé linie, různé křivky, z kterých se dá poznat, jak ten člověk žije a co ho čeká v budoucnosti. Das ist Wahrsagerei. To je samozřejmě věštění. Astrologie, horoskopy. Dále astrologie, horoskopy. Dass man glaubt, dass dass die Sterne, die zu einem bestimmten Zeitpunkt, wenn ich geboren worden bin, einen Einfluss haben auf mein Leben und bestimmen, wie mein Leben verläuft. Tady u toho se věří, že když se ten člověk narodil, tak ty hvězdy, ta vesmírná tělesa byla v určité konstelaci a to ovlivní toho člověka na jeho celý život. A meistens sind diese Horoskope so schwammig formuliert, dass das immer zutrifft. Většinou jsou ty horoskopy tak formulovány, že prostě to nebo ono se hodí na každého. Da steht da drin, passen Sie auf, heute könnte was Schlimmes passieren, aber Sie könnten auch Glück haben. Například se řekne, dávejte pozor, dneska se vám může stát něco špatného, ale můžete mít taky štěstí. Wenn irgendwas passiert, sagt man, ja, guck, siehst du, a když se něco špatného stane, tak se řekne, no vidíš to, když to bylo předpovězeno. Es gibt viele Menschen mittlerweile ungefähr über ein Drittel der Menschen in Deutschland, die glauben, dass das stimmt, was da drin steht. V Německu třetina lidí skutečně věří, že to, co je v horoskopech napsáno, že to je pravda, že to ovlivňuje ty lidi. Es ist ja so, dass immer so ungefähr vier Wochen ein bestimmtes Sternbild zugeordnet ist. Steinbock, Wassermann, Jungfrau und so weiter. Asi to znáte, jsou to ta různá znamení, že, které se střídají zhruba po čtyřech týdnech. Interessant ist, dass alle 1000 Jahre sich das Sternbild um einen Monat verschiebt. A jede 1000 Jahre. Immer nach 1000 Jahren verschiebt sich das. A je zajímavé, že vždycky po tisíciletí se ty jednotlivé zvěrokruhy posouvají o jeden. Zum Beispiel, wenn man sagt, ich bin bei dem Sternbild
Stier geboren. Takže když se řekne, že je někdo bík, dann ist das Sternbild Stier gar nicht am Himmel zu dem Zeitpunkt. Tak nemusel tenkrát být skutečně viděn ten bík, když on se narodil. Das war vor 3000 Jahren war das im Himmel zu dem Zeitpunkt. Protože tak to bylo před 3000 lety. Aber weil es sich mittlerweile verschoben hat, stimmt das gar nicht mehr. A protože se to posunulo, tak už to prostě neplatí. Und trotzdem wird das behauptet, dass das Einfluss haben sollte. A přesto mnozí lidé si myslí a říkají, že to má nějaký vliv na toho člověka. Nächster Punkt ist Pendeln. Za další kivadlo. Das macht man manchmal über Medikamenten oder über Krankheiten, über Menschen. To se častokrát děje, když je někdo nemocný nebo když se zkouší léky, zda fungují a podobně. Und dann hält der Heilpraktiker oder irgendjemand hält in das Pendel, auf einmal fängt es an auszuschlagen. A ten léčitel drží to kivadlo a najednou se začne pohybovat. Das ist alles, das fängt wirklich an auszuschlagen. A to není jaksi fikce, to kivadlo se skutečně začne pohybovat. Aber warum schlägt es aus? Ale proč? Ja, weil das ein Dämon angestoßen hat. Protože nějaký démon tomu dal prostě ten pohyb. Das ist Wahrsagerei. Je to prostě věštění. Diese Dinge sollte man die Finger von lassen. A od toho bychom skutečně měli nechat ruce pryč. Wenn man das tut, auch wenn man das nur aus Spaß macht. Protože když to děláme, i kdyby to bylo třeba jenom z legrace. Dann kann man okkulte Belastungen bekommen. Tak bychom mohli se dostat do spojení s okultismem. Gucken wir uns gleich an, was das okkulte Belastung, was das ist. Za chvilku o tom budeme ještě blíže hovořit. Der nächste Punkt, Wünschenrute. Za další proutkaření. Dass man so wie auf dem Bild hier irgendwie so ein Draht oder auch so ein Stock wie so ein Y hat und dann damit Wasseradern finden will. Takže proutkaření známe většinou, to jsou lidé, kteří hledají prameny a jdou s tím proutkem a vlastně to funguje na principu doptávání se. Erstens ist es so, dass das, wenn es echt wäre, bei jedem Menschen funktionieren müsste, aber das funktioniert nur bei manchen Menschen. Kdyby to bylo tak, že to skutečně vlastně funguje, pak by to mělo fungovat u všech lidí, nejenom u některých. Und zweitens, können Sie denn denken in Ihrem Kopf 1 Meter, 2 Meter, 3 Meter, 4 Meter, auf einmal fängt das Denken auszuschlagen und dann sagen Sie, 4 Meter Tiefe ist das Wasser. Und wenn man nachbuddelt, ist es tatsächlich nach 4 Meter das Wasser. A za druhé je velice zajímavé, že prostě ten člověk si myslí, bude to ve dvou, ve třech, ve čtyřech metrech a najednou, když to je skutečně v těch čtyřech metrech, tak to kivadlo se, nebo ten proutek se vychýlí. Jak je to možný? Gehört in den Bereich Wahrsagerei. I toto patří do skupiny věštění. Hellsehen. Jasnovidectví. Es gibt manche Menschen, die die Fähigkeit haben oder meinen zu haben, die Zukunft oder auch andere Dinge erkennen zu können. Někteří lidé říkají, že mají tu schopnost vidět do budoucnosti. Da sollte man nicht hingehen, auch nicht zum Spaß. A k těmto lidem bychom v žádném případě neměli jít ani z legrace. Und wenn man so etwas macht, dann kann das einem Menschen das ganze Leben ruinieren. Protože pokud bychom to udělali, tak by to mohlo zkazit celý náš život. Ja, Zeichendeuterei. Dále výklad znamení. Zum Beispiel Kaffeesatz lesen oder Bleigießen. Čtení z kávové sedliny, z toho logru, jak my říkáme, slévání olova a podobně. Dass man dann, je nachdem wie das Blei sich da verteilt, glaubt, dann irgendwie würde die Zukunft so oder so weitergehen. Jo, to olovo, když se naleje, tak člověk se domnívá, že podle toho, jakou to má konstelaci, obrázek, že podle toho se bude odehrávat ta budoucnost toho člověka. Wir sollen nicht durch Zeichendeuterei die Zukunft erfahren, sondern wir sollen Gott fragen. My bychom se neměli zajímat o budoucnost skrze věštění, ale my bychom se měli ptát Hospodina, jaká budoucnost nás čeká. Martin Luther hat mal gesagt, Martin Luther jednou řekl, wenn wir den Glauben zur Tür hinauswerfen, když vyhodíme naši víru dveřmi, kommt er als Aberglaube durch die Hintertür wieder rein. Tak potom druhými dveřmi přijdou pověry. Weil die Menschen dazu angelegt sind, irgendwas glauben zu wollen. Protože každý člověk chce v něco věřit. Und dann glauben sie halt sowas.
A potom, když nevěří vlastně Hospodinu, Hospodinovu slovu, ne. tak skončí u věštění a u tady těch všech metod. Vielleicht an der Stelle schon mal vorweggreifen, was mache ich, wenn ich solche Sachen mal mitgemacht habe? A co tady udělám to, pokud jsem už něco takového to někdy praktikoval. Že? Oder wenn sie mit mir gemacht wurden. Nebo když prostě někdo ke mně přišel a nějak mě do toho vtáhl. Dann kann ich beten und Jesus befreit mich. Potom bych měl v každém případě se modlit k Pánu Ježíši a prosit o to, aby ho toho zprostil. Ein bestimmtes Befreiungsgebet, ein Absagegebet. Musí to být modlitba, která má člověka uvolnit. Má to být modlitba, ve které vyjádříme Pánu Bohu, že se tohoto všeho zdáváme, že to bylo špatné a chceme být očištěni. So wie Jesus damals Menschen befreit hat, kann er heute immer noch Menschen frei machen. Protože stejně tak jako jako Pán Ježíš tenkrát člověka vysvobodil od těchto sil, stejně ho dneska může vysvobodit také. Der zweite Bereich, Spiritismus. Druhý okruh, to je spiritismus. Das ist meistens schon sehr viel stärker als der erste Bereich. To už je samozřejmě úplně jiná liga než to první. Zum Beispiel, dass man Geistererscheinungen erlebt. Člověk zažije například zjevování duchu. So wie der Saul bei der Wahrsagerin von Endor dort gewesen tak, ist. Tak jako například Saul, který šel a vlastně u té věštkyně se mu zjevil ten duch. Übrigens, der Geist, der dort erschienen ist, war nicht Samuel, das war ein Dämon. Samozřejmě, že ten duch, který se králi Saulovi tenkrát zjevil, to nebyl Samuel, ale byl to démon. Es war ein Dämon, der sich als Samuel ausgegeben hat. Byl to démon, který se za Samuela vydával. Deswegen können die Dämonen auch die Gestalt von Toten annehmen. Proto víme, že démoni můžou vlastně mít i podobu zemřelých. Ja, manchmal erscheinen manchen Leuten ihr Verstorbenen auf einmal klopfen die oder die kommen angelaufen und unterhalten sich mit denen. Jsou lidé, kteří měli zkušenost, že se najednou potkali s někým, třeba známým, který zemřel a mohli s ním komunikovat. Manche glauben, das sind meine verstorbenen Verwandten. A oni si, nebo někteří z nich si mysleli, že to jsou skutečně ti zemřelí. Ist aber gar nicht so, das sind Dämonen, die ale nur deren Gestalt annehmen. To nebyli ti zemřelí, to byli démoni, kteří se za ně vydávali. Manchmal gibt es auch direkte Totenbefragungen. Dokonce jsou lidé, kteří praktikují doptávání se mrtvých. Dass man bewusst so spiritistische Seancen macht, Sitzungen macht, um dann die Toten zu beschwören. Naprosto vědomně se účastní různých sezení, kde se vyvolávají duchy a doptává se těch mrtvých. Wenn man bei sowas mitmacht, ist man meistens schon sehr, sehr heftig im Okkultismus. A pokud někdo něco takového dělá, tak už je v okultismu velice zakořeněn. Bei diesen Sitzungen werden oftmals Tischrücken gemacht. U těchto sedánků se častokrát používá ten spiritistický stoleček. Dass man Fragen stellt und der Tisch fängt an sich zu bewegen und zu antworten dadurch. Položí se nějaká otázka a podle toho, jestli ano nebo ne, tak se ten stolek začne nějakým způsobem pohybovat, začne vibrovat a podobně. Genauso auch Gläserrücken. A to samé se děje se skleničkou, která se začne pohybovat, nějaký zvuk se ozve a podobně. Dass man auch da Fragen stellt und dann ein Glas auf den Kopf stellt und dann fängt das Glas an zu Buchstaben zu hüpfen und dann auch zu antworten. Tam se to děje tak, že se položí otázka, ta sklenice se vlastně postaví dnem nahoru a najednou ta sklenice se začne pohybovat po tom stole a začne vytvářet písmena a tím zjevovat nějaké poselství. Ja. Deswegen bei solchen Sachen sollte man niemals mitmachen und auch nicht dabei sein. Takže u takovýchto věcí bychom nikdy neměli být. Ja. Klopfzeichen. Klepání. Das heißt, dass irgendwo die Dämonen versuchen durch bestimmte Art Morse-Alphabet mit Menschen Kontakt aufzunehmen und man durch Klopfzeichen sich verständigt. Démoni nějakým způsobem se například pomocí Morzeovy abecedy se pokoušejí komunikovat s těmi lidmi. Ja. Automatische Schreiben. Automatické psaní. Das übrigens die Autoren von den Harry Potter Büchern.
hat berichtet, dass sie, dass so die Bücher entstanden sind, Harry Potter. Je zajímavé, že autorin, paní Rowlingová vydala svědectví, že takovýmto způsobem vznikl ten román Harry Potter. Skrze automatické psaní. Und zwar, was ist das automatische Schreiben? Co to znamená to automatické psaní? Dann setzt sich die Person ins Dunkel, hält einen Stift in der Hand und Papier. Ta osoba se posadí do nějaké tmavé místnosti, vezme si pero. Und macht nichts. A nic nedělá. Und wartet nur. A jenom čeká. Und irgendwann fängt die Hand von selber an zu schreiben. A najednou po chvíli začne ta ruka sama se pohybovat a začne psát. Ohne dass der Mensch jetzt seinen Verstand irgendwo einschaltet. Bez toho, aby ten člověk používal k tomu svůj rozum. Also in anderen Worten, die Dämonen führen die Hand und takže démoni vlastně vedou tu ruku toho člověka. Das sind also die Gedanken der Dämonen, die dann dort rauskommen. A ty myšlenky, které jsou napsány, vlastně inspirovali, dávali démoni. Und so sind die Bücher von Harry Potter entstanden. A takovýmto způsobem vznikly ty romány Harry Potter. In Deutschland wird in vielen Schulen Harry Potter im Deutschunterricht gelesen. V Německu na mnohých školách je Harry Potter součástí výuky a během výuky se čte z těchto knih. Und die Lehrer haben gesagt, hurra, unsere Kinder lesen endlich wieder. A ti učitelé se velice radovali a říkali, no to je úžasné, konečně začali naši školáci zase něco číst. Aber was sie wirklich lesen, ale to, co čtou, das ist, kommen gleich noch drauf. To je samozřejmě velký problém. K tomu se ještě dostaneme. Zauberei, Magie. Za třetí, čarodějnictví a magie. Amulette, Talismane. Man glaubt, dass bestimmte Dinge mich schützen. Jsou to různé amulety, talismany, věří se, že nějakým způsobem ochraňují člověka. Vierblättriges Kleeblatt bringt mir Glück. Víme to, že čtyřlístek mnozí si myslí, že přináší štěstí. Oder man macht sich ein Hufeisen an sein Auto vorne dran, damit das keinen Unfall hat und sowas. A nebo se dá ta koňská podkova dopředu do auta, aby člověk neměl žádnou autonehodu a podobně. Aber wir sollen nicht auf irgendwelche Dinge unsere Vertrauen setzen. Ale my bychom přeci naši důvěru neměli dávat, sázet na nějaké materiální věci. Wir sollen auf Jesus unser Vertrauen setzen, dass er uns schützt und er bei uns ist. Měli bychom samozřejmě důvěřovat Pánu Ježíši, že on nás ochraňuje a on nás vede. Weiße Magie. Bílá magie. Es gibt weiße Magie und schwarze Magie. Existuje bílá a černá magie. Schwarze Magie, da hat man irgendwelche Zaubersprüche, um Menschen, anderen Menschen zu schaden. Černá magie používá různá zaříkávadla, aby škodil člověku, aby škodil druhému člověku. Und weiße Magie, da tut man irgendetwas Besonderes, Zaubersprüche oder auch sonst irgendwelche Handlungen, um sich zu schützen. A bílá magie používá také takováto zaříkadla, ale ne aby škodil, ale aby se ochránil před něčím zlým. Zum Beispiel, dass manche irgendwie ein Kreuz denn irgendwo haben, um sich vor irgendwelche Dämonen zu schützen. Například někteří vezmou kříž, jo, krucifix a chtějí se ochraňovat před démony. Oder dass sie irgendwelche Zaubersprüche murmeln, um irgendwelche Verfluchungen entgegenzustehen oder so etwas. Nebo mumlají různé formule, aby někdo, kdo proti ním vyslovil nějaké třeba prokletí nebo něco podobného, aby to nefungovalo. Oder das Weihwasser oder auch das Bekreuzigen, das sind alles was weiße Magie. Nebo když se někdo křižuje a tak dále, to je všechno z této bílé magie. Yeah. Dann haben wir Zauberbücher. Knihy o magii. Das heißt, das sind Bücher über okkult mit okkulten Inhalten. Jsou to knihy, které mají okkultní tematiku. Zum Beispiel 76. Buch Mose. Například 6. kniha Mojžíšova. Das klingt zwar schön fromm. Sice to vypadá zajímavě, ten název. Aber diese Bücher sind höchst gefährlich. Ale tato kniha je velice nebezpečná. Das ist eine Beschreibung, wie man mit Dämonen Kontakt aufnimmt und ihnen sein Leben überschreiben kann und so weiter. Nebo je to přímý popis toho, jak člověk může vstoupit do komunikace s démony. Übrigens nur, wenn man diese Bücher schon im Haus hat, irgendwo, dann sind die Dämonen schon durch die Bücher im Haus und können ihr Unwesen treiben. Velice důležitá poznámka je, že pokud jsou tyto knihy v nějakém domě, tak ty démoni prostě skrze tyto knihy mají přístup do toho domu. Oder auch Bücher über
astrologii oder über to samé knihy o astrologii a různé tyto věci, které jsme probírali. Aber auch Harry Potter. Ale také například Harry Potter. Man sollte diese Zauberbücher sollte man vernichten. Takovéto knihy, pokud je doma máme, tak bychom je měli v každém případě zničit. In der Apostelgeschichte steht, dass in Ephesus viele gläubig geworden sind und sie früher Zauberei getrieben hatten und dann haben sie ihre Zauberbücher zusammengebracht und verbrannt. Ve Skutcích apoštolů je napsáno, že Efezané, kteří dělali různé druhy magie, potom, když se dozvěděli zvěst o Božím království, o Pánu Ježíši, tak vzali všechny ty knihy a spálili je. Ja, und das war ein riesengroßer Wert, 50.000 Silberstücke steht da, war das wert. A dokonce je tam vyčíslena ta hodnota té škody, to bylo 50 000 stříbrných, což tenkrát bylo asi obrovské jmění. Ich kann euch da eine Erfahrung erzählen. Mohu vám říct jednu zkušenost? Ich hatte mit einer Frau Bibelunterricht. Vyučoval jsem jednu ženu. Aber nach einer Weile hatte sie kein Interesse mehr. Ale po určité době už neměla zájem o další biblické studium. Und das hörte wieder auf. A přestala. So ein halbes Jahr später habe ich sie wieder getroffen. O půl roku později jsem ji opět potkal. Das war eine Jahresschlussfeier, da kam sie in unsere Gemeinde wieder rein. To bylo v našem sboru, měli jsme takovou slavnost na ukončení roku a ona tam přišla. Und dann als ich am Ende alle so verabschiedet habe, war sie auch dann da. A když jsem se všemi loučil na konci, tak ona tam přišla také. Und dann habe ich gedacht, ja, und wie geht's Ihnen denn so? A tak jsem se jí ptal, jak se vám daří. Und dann sagte sie, Sie müssen mich unbedingt so schnell wie möglich besuchen. A ona řekla, no, já vás musím navštívit tak rychle, jak jen to jde. Und dann sage ich, ja, warum denn? A já jsem se zeptal, und sagt sie, ja, sonst mache ich meinem Leben ein Ende. A ona odpověděla, pokud to neudělám, tak můj život se brzo skončí. Ich habe sie dann besucht, einen Tag später. Tak další den jsem ji navštívil. Und sie erzählte dann, a ona mě vyprávěla, dass sie durch verschiedene Dinge in den Okkultismus reingerutscht ist. Že se skrze různé věci dostala do okultismu, do praktik okultismu. Und beim Autofahren zum Beispiel kam ständig immer so eine dunkle Gestalt auf sie zu und hat sie bedrängt und dann hat sie geschrien im Namen Jesu verschwinde und das war ständiger. Ona měla takové stavy, že třeba jela autem a najednou viděla černé postavy, které se na ní jakoby valily, které jí chtěli ublížit a tak ona začala volat k Pánu Ježíši, ať ji zachrání a podobně. Auf jeden Fall erzählte sie denn, dass an dem 31.12. auf einmal sie hat so ein weißes Licht wahrgenommen, was sie denn beim Autofahren geführt hat. Dokonce bylo to 31. prosince, se jí stalo, že když jela autem, tak se najednou zjevilo bílé světlo, které jí ukazovalo cestu, kudy má jet. Und auf einmal war sie vor der Eventgemeinde. Mit dem Auto vor der Eventgemeinde. A najednou to světlo jí zavedlo k modlitevně církve adventistů. Und sie dachten, no, ja, heute ist doch Dienstag, warum bin ich denn heute hier bei der Eventgemeinde? Die treffen sie doch am Samstag. A tenkrát ale bylo úterý a ona si říkala, proč v úterý, vždyť jsem bych měla jet v sobotu. Aber sie hat gesehen, da stehen Autos auf dem Parkplatz. Ale ona viděla, že tam je spoustu aut na parkovišti. Und sie kam rein. A tak přišla dovnitř. Und zwar sie sagte, dass sie mittlerweile so tief drin war, dass sie die Gegenwart der Dämonen gespürt hat. A ona vydala to svědectví, že v tom okultismu už byla tak zabředla, že ona cítila tu přítomnost těch démonů. Und dann erzählte sie, als sie in die Eventgemeinde reingegangen ist, hat sie zum ersten Mal seit Monaten gespürt, dass die Dämonen weg sind. A ona popsala, že když vešla vlastně do církve adventistů, do té modlitebny, takže poprvé po dlouhé době cítila, že ji ten démon opustil, že už ji nedoprovází. Und als sie nach dem Gottesdienst wieder rausging, a po bohoslužbě, když opět vycházela, in dem Moment, wo sie ihren Fuß über die Schwelle gesetzt hat, tak jakmile opustila ty dveře modlitebny, waren die Dämonen wieder da. Tak toho démona znovu cítila. Das ist interessant. To je velice zajímavé. Die haben draußen gewartet vor der Tür. Že ten démon čekal venku před dveřmi modlitebny. Die durften nicht rein. On nemohl dovnitř. Ja, weil Gott da war, weil die guten Engel da waren. Protože samozřejmě vevnitř byli boží anděle. Wir haben dann Absagegebet gemacht.
A tak jsem s ní dělal modlitbu očištění, kdy ona se zřekla, modlitbu zřeknutí se těchto věcí. Und sie ist frei geworden. A ona se skutečně od toho osvobodila. Das hat jetzt mit lange gedauert, aber das sice to nebylo tak jednoduché, trvalo to docela dlouho, ale nakonec se od toho osvobodila. Am nächsten Tag ruft sie mich an. Další den war nach dem Besuch. Takže když jsem ji navštívil, když jsme měli tu modlitbu toho vyznání, osvobození, tak mi druhý den zavolala. Und dann sagt sie am Telefon, Olaf, die Geister sind wieder da. A ona mě řekla na telefonu, Olafe, ale ti duchové jsou opět tady. Ich bin dann gleich hingefahren. Tak já jsem k ní okamžitě jel. Und dann haben wir überlegt, ja, warum sind die denn zurückgekommen, die Geister? A tak jsme tady přemýšleli, jak je možné, že se dostali zase zpátky. Und dann habe ich sie gefragt, hast du noch irgendwelche Bücher im Haus? A tak jsem se jí zeptal, a nemáš tady náhodou nějaké knihy z té oblasti? Ja, sagt sie, ich habe hier so ein Buch von einem psychotherapeutischen Schamanen. A ona řekla, no víš, já tady mám takovou knihu takového psychoterapeuta, který je šamanem. Weil sie so viele Schwierigkeiten hatte, hat sie ihre Krankenkasse gefragt, was sie machen kann, und die haben sie zu einem Schamanen geschickt. Ona měla totiž zdravotní problémy a tak se ve zdravotní pojišťovně ptala, co má dělat, a oni poslali k jakémusi šamanovi. Und das war ein Indianer. To byl Indián. Und der hat mit ihr mehrere Sitzungen gemacht. A on s ní dělal vícero sezení. Und ihr so bestimmte Begriffe genannt, die sie so als Mantra ständig sagen soll und all solche Sachen. A ona, on jí řekl různé mantry, které si má neustále opakovat. Und auch Bücher gegeben. A dal jí také knihy. Und habe ich gesagt, bring mal die Bücher her. A tak já jsem řekl, tak mě ty knihy přines, ona je přinesla. Und habe ich sie gefragt, hast du noch irgendwelche anderen Musik eventuell, die vielleicht. A tak jsem se zeptal, a nemáš tady i nějaké knihy třeba z hudby, Schallplatten, Kassetten, které by nebyly úplně CDs, košer, nějaké CDčka, kazety. Von spiritistischer Rockmusik. Prostě s spiritistickou rockovou hudbou. Und hat sie es auch noch geholt? Ona to přinesla. Und dann sagt sie Folgendes. A pak mě říká. Ich muss dir noch was erzählen, sagte sie zu mir. A řekla Olafovi, no víš, já ti ještě něco musím říci. Ich war vor einigen Wochen in einer charismatischen Gemeinde. Před několika týdny jsem byla v charismatickém shromáždění. Mit meiner Freundin, sagt sie. Tam jsem byla se svojí přítelkyní. Und als wir da so saßen. A když jsme tam tak seděli. Hat sie zu ihrer Freundin gesagt, ich spüre, dass hier Dämonen sind. Tak ona řekla, víš, ona řekla té přítelkyni, víš, já tady cítím démony. Die Freundin sagte, naja, es kann manchmal sein, dass Menschen so belastet sind. A ta její přítelkyně řekla, no, je to možné, že prostě někteří lidé mají nějaké kontakty s těmi démony a že jsou posedlí. Und sagte sie, nein, das kommt von vorne, von der Bühne. A ona řekla, ale ne, já to cítím, že to přichází z pódia. Und nach dem Gottesdienst hat sie mit dem Pastor gesprochen von der Gemeinde. A po té bohoslužbě mluvila s tím pastorem, s tím kazatelem. Weil sie von ihm ein bisschen Hilfe und Rat brauchte, weil sie so belastet war. Protože od něho hledala radu a nějaké poučení, jak se má dostat ze své situace. Dann hat er ihr CDs gegeben mit charismatischen Liedern. A on jí dal různá CDčka s charismatickými písněmi. Und er hat dann zu ihr gesagt, ich werde mit dir Telepathie aufnehmen. A dokonce jí řekl, víš, já s tebou budu praktikovat telepatii. Und auf einmal hat sie dann nachts um 3 Uhr gemerkt, dass auf einmal der Pastor mit ihr Telepathie aufgenommen hat und hat ihr Gebete in den Kopf gegeben, die sie nachbeten sollte. A ona tu samou noc ve 3 hodiny ráno cítila, že ten kazatel k ní vysílá jakousi modlitbu, kterou ona měla opakovat. Und dann hat sie erzählt, wenn ich die CDs eingelegt habe und angemacht habe. A potom mi vyprávěla, že když ty CDčka dala do těch přehrávačů a pustila je. Von den christlichen charismatischen Liedern. To byly ty písničky toho charismatického hnutí. Dann kam die Dämonen. Tak cítila, jak přicházejí ty démoni. Wenn sie ausgemacht hat. A když to vypnula. Waren sie wieder weg. Tak byli zase pryč.
Tak já komm, bring die auch. Tak já jsem jí řekl, víš co, přines mě je také. Alles auf den Tisch gelegt. Všechno jsme položili na stůl. Nochmal ein Absagegebet gemacht. Znovu jsme učinili tu modlitbu zřeknutí se tohoto všeho. Und sie sagt, die sind weg, die Dämonen. A ona řekla, démoni jsou pryč. Nach 10 Minuten sagte sie, die sind wieder da. A po 10 minutách znovu namítla, ale oni jsou opět tady. A ich dachte, gut, jetzt mache ich mal Folgendes. Ich pack all die Sachen in eine Tüte rein, in Plastiktüte. Tak jsem řekl, dobře, tak já to všechno zbalím, dám to do plastikového pytle a dám to před dveře tvého domu. Und ich gehe raus und bring die vor die Tür, stell sie vor die Tür. Takže und komm wieder zurück. Takže jsem to udělal a vrátil jsem se zpět. Und sie sagt, die Dämonen sind weg. A ona říkala, démoni jsou pryč. Das heißt, allein durch die Bücher und durch die CDs, die noch in dem Raum waren, waren die Dämonen noch anwesend. Takže skrze ty knihy a ta CDčka měli démoni přístup do tohoto domu. Das heißt, dass man sich von all diesen ganzen Dingen, die Bibel sagt, wir sollen Zauberbücher wegwerfen. Takže verbrennen. Je velice důležité, aby jsme všechny knihy, které se zabývají s touto tematikou čarodějnictví, magie, rockovou hudbou, metalovou a tak dále, aby jsme to všechno zlikvidovali. Und Jesus hat sie frei gemacht. Pán Ježíš tuto ženu skutečně osvobodil. Und Jesus sagt, wenn der Sohn frei macht, dann macht er wirklich frei. A pán Ježíš říká, že pokud on osvobodí, tak osvobodí skutečně, opravdově. Das ist die gute Nachricht, dass Jesus uns doch hilft, aus diesen Fängen wieder rauszukommen. A to je ta dobrá zpráva, že pán Ježíš každému člověku může pomoci z těch pout, která ho drží, se opět osvobodit. Wir müssen nur vor diesen Dingen einen Bogen machen. Musíme ale se rozhodnout, že se těchto věcí prostě vzdáme. Der nächste Punkt, Tarotkarten. Další bod, tarotové karty. Das sind diese Wahrsagekarten. Takže to jsou karty věštění. Ja. Dann heilige Steine, die man so oftmals so irgendwo bekommt. Svaté posvěcené kameny. Kinder im Kindergarten kriegen Steine, sagen hier, dass diese Steine, wenn du traurig bist, dann nimm deine Traurigkeit auf und dann bist du wieder fröhlich. Dokonce už v dětských školkách, v mateřských školkách děti dostávají kameny různé a ty učitelky jim říkají, no když jsi smutný nebo smutná, tak si to vezmi a bude ti mnohem lépe. Ja. Auch östliche Kampfsportarten. Také východní bojová umění. Judo, Jiu-Jitsu, Karate. Takže karate. Judo. Judo. Jiu-Jitsu. Genau, also Jiu-Jitsu. Ja. Das ist eine Vermischung von Sport und Okkultismus. To je taková směsice sportu a okultismu. In den untersten Gürteln ist das nur ein reiner Sport, dass man sich da gegenseitig irgendwie da bekämpft. Samozřejmě, když to někdo dělá na tom nízkém stupni, když je začátečník. Aber je höher man kommt, desto mehr wird man in eine gewisse Philosophie und in diese östliche Philosophie und Spiritismus eingeführt. Tak je to sport, ale jakmile se dostává výš a výš, tak najednou je ten člověk seznamován s těmi filozofickými principy, které zatím stojí a dostává se právě do spáru magie a čarodějnictví. Spiritistische Rockmusik. Spiritistická rocková hudba. Manchmal kann man schon allein auf dem Cover hier erkennen, Black Sabbath und so weiter, ja? To už vidíme zde na tom obrázku název metalové skupiny Black Sabbath, to už vypovídá samo o sobě, Černá sobota. Aber es gibt eine ganze Reihe, ich bin nicht mehr am Laufenden, was es alles für Gruppen gibt, aber allein auch schon die damals Rolling Stones und die Beatles in letzten Platte, ja, waren sie in Indien gewesen, sind auch spiritistische Hintergründe. Ale i ostatní skupiny, o kterých bychom to ani neřekli, například Rolling Stones, Beatles a tak dále, mají určitá LPčka, písně, které jsou jasně spojená s magií a s touto oblastí okultismu. Ich weiß noch, als ich damals auf der Marienhöhe gewesen bin, auch in Darmstadt beim Predierseminar, da war auch das Gymnasium dabei und dann haben wir darüber gesprochen und da haben manchmal die Schüler ihre gesamten Platten alle weggeworfen, ja, weil sie sagten, das ist nicht gut, sowas soll man nicht hören. Vzpomínám si, když jsem se učil v Marienhöhe v Darmstadtu, tam byl dříve teologický seminář v Německu, v západním Německu, tak tam je také gymnázium a na tom gymnáziu vlastně teologičtí studenti s těmi studenty
hovořili o tom, jak je nebezpečné mít tyto knihy, CDčka a tak dále, a ty studenti to prostě vyhazovali a likvidovali. Okkulte Computerspiele. Okkultní počítačové hry. Das ist unter Jugendlichen manchmal sehr weit verbreitet. Warcraft hier, World of Warcraft und andere. To je mezi mládeží velice rozšířeno. Wo es um Hexen und Kobolde und jsou Teufel tam, und geht. Jsou tam různé čarodejnice, démoni, skrýci a tak dále. Dinge sollte man nicht spielen. A takovéto hry by v žádném případě se neměly hrát. Familienaufstellung. Rodinné konstelace. Das ist eine neuere Sache, die bei Psychotherapien oftmals angewendet wird. To je nová věc, která se používá v psychoterapii. Wo verschiedene Personen verschiedene Familienangehörige nachspielen, Szenen nachspielen und auf einmal, wenn sie das nachspielen, ohne dass sie wissen, was gemacht worden ist, damals fangen die an genau das zu sagen und zu machen, wie es damals passiert ist, ja. Also ohne dass sie Bescheid wussten, ja. Ich erzähle nochmal, ja? Also, es ist folgendes, dass man versucht, Szenen aus dem Leben eines Menschen nachzuspielen. Szenen, also was passiert ist. Jde o to hrát nějaké scény ze života toho člověka. Und dann sind eben verschiedene andere, die da mitspielen, die auf dem Bild sind. Jsou, jsou u toho také další lidé. Und dann sagt man, okay, jetzt spielen wir mal die Szene nach, wo das und das damals passiert ist. A řekne se, tak teďka si zahrajeme scénu nějaké okamžiku, kdy se stalo to či ono. Und auf einmal fängt das an, mitten in diesem Rollenspiel, dass auf einmal die genau das tun und sagen, was wirklich passiert ist. A najednou se stane to, že při tomto hraní těch rolí se stane, že se odehrává, co se skutečně stalo. Ohne dass sie wissen, was passiert ist. Bez toho, aby ti lidé, kteří se toho zúčastňují, té hry, vlastně věděli, co tenkrát se stalo. Das hat auch okkulte Hintergründe. A to může být způsobeno, ja, nebo to je způsobeno právě tím okkultním pozadím. Die Aura-Lehre und Feng Shui. Aura, učení o auře a Feng Shui. Dass man sagt, der Mensch muss in Harmonie mit seiner Umgebung sein und die Möbel und alles muss genau harmonisch. Říká se, že člověk musí žít v harmonii se svým okolím a že třeba vybavení bytu, nábytek a tak dále musí být v určité konstelaci. Naja. Dann Freimaurerei. Svobodné zednářství. Das hängt auch damit zusammen. Die geheime Treffen, geheime Zirkel und dann manchmal auch okkulte Praktiken, die sie dort machen. To souvisí s tajnými setkáními, s těmi symboly, s praktikami, které tam jsou dělány. Interessant ist, dass heute die Freimaurer in die Öffentlichkeit gehen. Je zajímavé, že svobodní zednáři dneska často jdou na veřejnost, že už jakoby netají tu svoji příslušnost k této skupině. Oni prostě už netají to, že existují a jdou na veřejnost a říkají, co dělají dobrého pro lidi. Auch Drogen. Drogy. Die Drogenerfahrungen sind manchmal genau identisch mit okkulten Erfahrungen, die Menschen machen. Drogy souvisejí také s okultismem, protože vyvolávají různé ty vstavy. Natürlich gibt es hier verschiedene Arten von Drogen, ja, aber gerade die stärkeren Drogen sind da. Jsou die bewusstseinsverändernden Drogen. Samozřejmě různé drogy, ale ty silné drogy vyvolávají právě ty stavy, o kterých jsme mluvili předtím, kdy se může navazovat ten kontakt okultní. Handauflegung. Skládání rukou. Und zwar Handauflegung sowohl bei Schamanen als auch bei christlichen Schamanen. Skládání rukou u šamanů, ale také u křesťanských šamanů. Auch gerade Handauflegung bei Charismatikern. Hlavně u charismatiků je v skládání rukou praktikováno. Ich erzähle eine kurze Erfahrung. Řeknu vám také krátce jednu zkušenost. Ich habe einem jungen Ehepaar Bibelstunden gegeben. Vyučoval jsem mladý pár, mladý manželský pár. So nach der dritten Bibelstunde sagte die junge Frau zu mir, seitdem wir angefangen haben, habe ich ständig auf einmal Depressionen. A po třetí hodině mě ta mladá paní říká, po tom, co jsme začali studovat, mám deprese. Wenn ich nach Hause komme, muss ich auf einmal zwei Stunden weinen und dann ist wieder weg.
Přijdu domů, 2 hodiny tam pláču a pak je to najednou pryč a můžu zase normálně fungovat. Seit wann hast du das? Frage ich sie. A já jsem se jí zeptal, a od kdy to máš? Und sie sagte, ja, wir hatten ein Ehewochenende bei charismatischen Baptisten. A ona mě řekla, no my jsme se zúčastnili takového víkendového semináře u charismatických baptistů. Und dann frage ich sie, haben sie da auch die Hände aufgelegt? A já jsem se ptal, a vzkládali jste tam také ruce? Und sie sagte, ja, ja, wir haben mal die Männer und Frauen getrennt. Und da haben sie, bei den Frauen haben sie mir die Hand aufgelegt und gebetet. A ona říkala, ano, tam to fungovalo tak, že oddělili muže od žen a vkládali na mě ruce. Und ab dem Tag hatte sie Depression. A od tohoto dne měla deprese. Und dann habe ich gesagt, lass uns Absagegebet machen. Takže jsem jí navrhl, abychom okamžitě udělali tu modlitbu toho zproštění se, zřeknutí se toho. Und ab dem Tag waren die Depressionen wieder weg. A je zajímavé, že od tohoto dne se ty deprese opět ztratily. Das heißt, man kann deutlich sehen, dass durch die Handauflegung bei den Charismatikern sie eine okulte Belastung in Form von Depressionen bekommen hat. Takže je zřetelné, že ona vlastně od té chvíle, kdy na ní byly skládány ruce u charismatiků, tak měla depresi. Und ab dem Tag des Absagegebetes waren die wieder weg. A když jsme se modlili o to, aby Pán Ježíš ji ochránil, tak od toho dne to bylo zase pryč. Das heißt, man muss vorsichtig sein, von wem man sich die Hände auflegen lässt. Takže musíme být velice pozorní, od koho si necháme skládat ruce. Doch darüber morgen Nachmittag mehr. O tom budeme zítra odpoledne ještě více hovořit. Hypnoze, selbsthypnoze. Hypnoza a autonomní hypnoza, sebehypnoza. Das ist auch ein Trancezustand, der nicht gut ist. Je to stav transu, který není dobrý. Ja. UFOs. UFO. Die gibt es wirklich. Skutečně existuje. Bloß wir, die dürfen uns nicht erscheinen, ja, aber Menschen, die mit diesen Dingen beschäftigen und sich mit okkulten Sachen beschäftigen, denen erscheinen die und das sind Dämonen, die das machen. Takže je možné, že některé ty věci, které se pozorují, že můžou způsobovat skutečně démoni. Also das kann durch Dämonen. Ja, das sind Dämonen, die das den Menschen vorspielen. A oni těm lidem něco zjevují. Und da wir uns mit Dämonen nicht beschäftigt haben, dürfen die das uns nicht erscheinen. Ja. Ale tam jde o to, že pokud my věříme v Krista a máme odstup od démonů, takže se takováto zjevení by neměly stát nám. Meditation. Meditace. Das ist heute auch sehr verbreitet, gerade in der Zeit in der Hektik, um wieder still zu werden. Meditace je velice rozšířená v současné době, protože žijeme ve schonu a lidé vyhledávají klid a stišení se, soustředěnost. Auch viele Christen sind auf diesen Zug aufgesprungen. A mnoho křesťanů začalo také meditovat. Was ist der Unterschied zwischen Meditation und Gebet? Ale jaký je rozdíl mezi meditací a modlitbou? Meditation haben immer das Ziel, aufzuhören zu denken. Meditace má vždycky za cíl vyřadit naši mysl, abychom nemysleli. Wenn irgendwann irgendjemand zu dir sagt, schalte deinen Verstand aus. Pokud ti někdo někdy řekne, ty musíš vypojit svůj mozek, svůj mysl. Solltest du sofort sagen, tak stop. Bychom okamžitě měli odpovědět stop, končím, odcházím. Ja. Letztens ist ein adventistischer Pastor aus Italien bei uns gewesen und hat über Meditationen gesprochen. Nedávno byl u nás jeden kazatel z Itálie a vyprávěl nám o meditaci. Und über das kontemplative Gebet. A on mluvil o kontemplativní modlitbě. Werden wir am Sonntag drüber sprechen. O tom budeme mluvit ještě v neděli. Und hat gesagt, wir müssen Gott anbeten mit unserem Verstand und anbeten mit unseren Gefühlen. A on řekl, my musíme přeci Pána Boha se k němu modlit s naším rozumem, ale také s našimi pocity. Und da wir bis jetzt immer nur mit dem Verstand gemacht haben, machen wir heute mal nur mit dem Gefühl und ohne Verstand. Ale problémem je
to, že dneska se většinou k Pánu Bohu právě přistupuje jenom s těmi pocity. Že se vynechává ten ta mysl. Bin ich rausgegangen. A tak já jsem odešel, já jsem ho neposlouchal více. Weil das nicht biblisch ist. Protože to není biblické. Stille Übungen, Fantasiereisen. Dále cvičení ticha, cestování ve fantazii. Haben wir schon drüber gesprochen. O tom už jsme mluvili. Spiritistische Filme. Spiritistické filmy. Ob ich jetzt zu einer spiritistischen Sitzung selber hingehe oder das in dem Film anschaue, ist das gleiche. Jestli jdu na nějaké spiritistické setkání, anebo si pustím televizi či počítač a dívám se na spiritistický film, to je jedno a to tež. In einem meiner vorigen Bezirke bekomme ich am Sonntagmorgen um 5 Uhr einen Anruf. Jednou jsem v neděli ráno v 5 hodin dostal telefonát. Eine Familie ruft mich an und sagt, Olaf, du musst sofort kommen. Volala mě jedna rodina a říkala, Olafe, musíš okamžitě přijít. Was ist denn los? Tak jsem se ptal, co se děje. Ja, sagen, bei uns ist der Teufel los. A oni odpověděli, no víš, u nás se snad čerti žení, či co. Ich bin hingefahren. Tak jsem tam hned jel. Bei denen ist in der Nacht, erstmal andersrum, die haben am Abend vorher sich zwei Filme angeschaut, die spiritistisch waren. Oni si v sobotu večer se dívali na dva filmy, které byly spiritistické. Und in der Nacht ist in der Badewanne das Wasser immer aufgegangen. A v noci najednou z ničeho nic začala natékat voda do jejich vany. Dann ist er aufgestanden und wieder zugedreht. Tak oni vstali a šli zase ten koutek zarazit. Viertelstunde später war es wieder auf. A za 15 minut ta voda tekla opět. Also wieder hingegangen, wieder zugemacht. A tak tam šli a zase ji zarazili. Es ging die ganze Nacht so. A to tak šlo celou noc. Und am Morgen waren sie fertig. A ráno z toho byli úplně vyřízení, byli nervově naprosto zhroucení. Wir haben ein Absagegebet gemacht. My jsme se s nimi modlili tu odříkací modlitbu. Und dann war alles wieder weg. A potom se všechno uklidnilo. Jesus hat sie frei gemacht. Ježíš je osvobodil. Das ist die gute Nachricht. Jesus kann uns frei machen. A to je ta dobrá zpráva, protože Pán Ježíš nás skutečně může osvobodit. Aber wir müssen auch aufpassen, was wir machen, womit wir uns beschäftigen. Ale musíme dávat bedlivý pozor na to, co děláme a s čím se zabýváme. Hier noch ein bisschen was zu Harry Potter. Ještě krátce k Harry Potterovi. In manchen Schulen ist das Pflichtlektüre. Takže už jsme mluvili o tom, že je to v mnohých školách povinná četba. In Deutschland haben 61,5 Millionen Menschen die Filme gesehen im Kino. V Německu ten film vidělo 61 milionů lidí. Es ist eine Einführung in den Okkultismus. Je to úvod do okultismu. Der Harry ist ein Zauberlehrling. Harry je čarodějův učeň. Und während er das Zaubern lernt, lernt der Leser das gleichzeitig mit. A během toho, co se ten učeň Harry Potter učí těm čarodějnickým kouskům, tak ten čtenář, který to čte, nebo pokud se dívá na film, se to učí také. Sie sagen, es gibt die Welt der Muggels. Říká se, že tam je und die Nichtmagier. Svět nekouzelníků a že probíhá boj mezi dobrem a zlem. Es gibt einen Kampf zwischen Gut und Bösem. Und es gibt böse Zauberer und gute Zauberer. Říká se tam, že existují zlí čarodějové a dobří čarodějové. Also schwarze und weiße Magie. To znamená černá a bílá magie. Natürlich, wir wissen, dass beides okkult und dämonisch ist. My víme, že obojí je okultní podstata. Und in dem Buch ist dann beschrieben, dass ein Zauberer in der Vergangenheit böse geworden ist, der vorher gut war. A v té knize se popisuje, že se jeden čaroděj stal zlým v minulosti. Er hat sich die Gefolgsleute gesucht. A on vlastně vyhledal svoje následovníky. Ja, und dann hat er rebelliert gegen das Gute. A potom proti tomu dobru rebeloval. Und er hat viele Menschen mit einem Tötungsfluch umgebracht. A mnoho lidí zabíjel smrtícím prokletím. Auf Seite 666 ist beschrieben, wie ein böser der böse Zauberer versucht Harry Potter zu töten. Je zajímavé, že na straně 666 je napsáno, že jeden zlý čaroděj se pokusil zabít samotného Harryho. Und Harry ist der einzige, der überlebt hat diesen Tötungsfluch. Ale Harry byl ten jediný, který
toto smrtící prokletí přežil. Aber er hat einen Namen auf der Stirn zurückbehalten. Ale on měl jakési znamení od té doby na čele. Ja. Jakou jizvu. Genau. Und Harry redet mit Hexen, mit Elfen. Harry tam mluví s čarodějnicemi, se skřítky. Er kann selbst Flüche aussprechen, andere Menschen verfluchen. On také může vyslovovat kletby. Er spricht mit seiner toten Mutter. Hovoří s mrtvou matkou, se svojí mrtvou matkou. Hier werden Grausamkeiten in einzelnen Details beschrieben, also das dürften Kinder eigentlich gar nicht lesen. So grausam sind die Bücher. Někdy se tam popisují i různé špatné věci, které bychom skutečně neměli vůbec vědět a číst. Magische Sprüche werden ständig wiederholt. Magická kouzla, magické magická pořekadla se neustále opakují. So dass die Kinder, wenn sie das lesen, die sich schön einprägen und ihren Kopf drin bleibt. A tím pádem děti, které to čtou nebo které se na to dívají, se to krásně naučí. Gibt auch mittlerweile Harry Potter als Computerspiel. Samozřejmě, že mezi tím už je Harry Potter jako počítačová hra. Ja. Es gibt sogar Lego Harry Potter und was es heute noch alles gibt. Dokonce je Lego Harry Potter. Sogar ein Themenpark, die Zauberwelt des Harry Potter in Florida. Od června 2010 je na Floridě tematický park Čarodějnický svět Harryho Pottera. Ja. Und der Ursprung, wie gesagt, ist automatisches Schreiben von Dämonen. A to pozadí celého Harryho Pottera je to automatické psaní, o kterém se. Es gibt noch weitere Fantasy, sogenannte Fantasy-Reihen von Percy Jackson. Další řady filmů a literatury, například od Percy Jacksona. Und auch die Chroniken von Narnia von C.S. Lewis. Kronika Narnie od C.S. Lewis. Das sind alles solche Fantasy-Reihen, die okkulte Hintergründe haben. To jsou fantazijní řady, které mají okultní pozadí. Auch Herr der Ringe. Ist ähnliche Situation. Také Pán prstenů je ze stejného koše. Eine Fantasiewelt mit Elben, Hobbits, Zauberern, Menschen, Zwergen und anderen. Je to fantazijní svět elfů, hobitů, čarodějů, trpaslíků. Auch hier werden die Menschen in den Okkultismus eingeführt. A i toto přivádí lidi do okultismu. Je to úvod do okultismu. Es gibt den Kampf der bösen Magie gegenüber der guten Magie. Je tam také boj špatné magie proti dobré magii. Es gibt Bücher, im Kinos ist gelaufen, Videos, Spiele, auch die ganze Bandbreite. Knihy, kinofilmy, videa, hry a podobně. Naja. Und das ist der Kampf zwischen Gut und Böse, der hier gezeigt wird. Gut, okkulte Heilmethoden, der vierte und letzte Punkt. Za čtvrté, poslední bod, okkultní léčebné metody. Akupunktur. Akupunktura. Also man muss vielleicht vorher nochmal sagen, es gibt drei, grob gesehen, drei Bereiche der Medizin. Musím ještě úvodem říci, že jsou takové tři oblasti medicíny. Es gibt die Schulmedizin. Je školní medicína. Die meistens mit Medikamenten versucht die Krankheit zu bekämpfen. Která se skrze léky pokouší odstranit nemoc. Es gibt die natürliche Medizin. Potom je přírodní léčba nebo přírodní prostředky. Wo man mit natürlichen Mitteln versucht die Körperabwehr des Körpers zu stärken, damit der Körper selbst gegen die Krankheit siegt. S přírodními prostředky se člověk pokouší svoje tělo posilnit tak, aby se vyrovnalo samo s tou nemocí. Und es gibt die okkulte Medizin. A potom je okkultní medicína. Und die sagen meistens, dass sie auch natürlich wären. A i ti okultisté, kteří toto praktikují, tak říkají, že to je vlastně ta přírodní medicína. Es ist eine Vermischung von natürlichen mit spiritistischen Dingen. Ale je to vlastně směsice přírodní medicíny a okultních praktik. Das ist zum Beispiel Akupunktur. To je například akupunktura. Kommt aus der chinesischen Medizin. Je to čínská medicína. Nach dem Prinzip Yin und Yang. Dle principu Yin a Yang. Yin und Yang bedeutet, das Gute und das Böse gehören zusammen und das eine kann ohne das andere nicht sein. Yin a Yang říká, že dobro a zlo patří dohromady a jedno bez druhého nemůže být. Natürlich nicht biblisch. To je samozřejmě naprosto nebiblické. Man glaubt, dass der Körper verschiedene Meridiane hat, die durch den Körper durchgehen. Věří se, že
v každém těle jsou určité meridiány, energické dráhy. Und man glaubt, dass die Lebensenergie qui frei fließen muss und wenn die frei fließen kann durch den Körper, ist man gesund und wenn sie irgendwo Blockaden hat, dann wird man krank. A věří se, že životní energie ki musí volně plynout, potom je člověk zdravý, pokud se to někde zadrhává na nějakém bodu, tak je člověk nemocný a musí se s tím něco dělat. Also versucht man jetzt durch Pieksen von Nadeln in bestimmte Punkte, takže se vezmou jehly, zu lösen, a které se zapíchávají do určitých bodů a tím se jakoby mají odstranit ty blokády té energetické dráhy, damit die Energie wieder frei fließen kann, aby je mohla opět volně plynout. Das ist natürlich nicht nach dem biblischen Menschenbild. To je samozřejmě nebiblické. Diese Meridiane sind nicht nachgewiesen, die gibt es nicht. Tyto meridiány, to se nikdy nepodařilo nějakým způsobem dokázat. Manche glauben Akupunktur, da würde man irgendwelche Nerven reizen, aber es hat mit Nerven gar nichts zu tun. Někteří říkají, že to jsou nervy, ale s nervy to nemá nic společného. Dann Bachblüten. Potom Bachova květová terapie. Bach war ein englischer Gesundheitsapostel. Bach to byl Angličan, který se zabýval medicínou, léčitelstvím. Und er hat gesagt, Krankheit entsteht durch einen Konflikt der unsterblichen Seele und der eigenen Persönlichkeit. A on řekl, že nemoc to je vlastně konflikt mezi nesmrtelnou duší a osobností. Natürlich nicht biblisch. A to je samozřejmě nebiblické. Und dann sagt er, wenn ich jetzt bestimmte Pflanzen den Menschen gebe in einer bestimmten Konzentration, dann wird ihre Seele geheilt und dann wird auch der Körper wieder gesund. A on se domníval, že když se dají tomu člověku rostliny v nějaké koncentraci, tak se ta jeho duše opět uzdraví. Und er sagte dann, es gibt gewisse Schwingungen, die durch Verdünnen auf die Essenzen übertragen werden und dann wird der Mensch gesund. A on říká, že vibrace z květu se přes určité zředění vlastně přenášejí na toho člověka. Ja, dann Reiki. Za další Reiki. Reiki ist eine Selbstheilung. Das kommt von Rei, Kosmos. To je samoléčitelství, pochází to od slova Rei jako vesmír a Ki jako životní energie. Und zwar, dass man glaubt, dass man in der Hand Kräfte hat und wenn ich die Hand jemanden auflege oder mir selbst auflege, dann wird der Körperteil gesund, weil Energie dann fließt in den Körperteil. Víra, že když se skládají na někoho ruce, tak skrze ty ruce plyne určitá energie a ta energie člověka uzdravuje. Es ist meistens so, wenn diese Heilmethoden nicht mehr erklären können, was da wirkt, dann erklären sie das meistens mit Schwingungen und mit Energien. Je to tak, že když se potom ptá člověk, na jakém principu to funguje, tak většinou řeknou, že to je jakási energie nebo jakési vibrace, které tam působí. Und die kann man meistens auch nicht nachweisen. Ale ty se samozřejmě nedají nějakým způsobem dokázat. Also wenn man irgendwo in der Medizin diese Erklärungen hört von Schwingungen und von Energien, sollte man immer die Finger von lassen. Takže když lékař slyší o nějakých vibracích a proudění energie, tak většinou od toho jde pryč. Und bei Reiki glaubt man, dass man eben, dass eine universelle Energie durch die Hand in den Körperteil fließt, wo man die Hand drauflegt und dass man dann gesund wird. U Reiki to je tak, že skrze ty ruce jakoby má proudit jakási vesmírná energie, která má potom léčit. Der nächste Punkt ist Wunderheiler und Besprechung. Další bod je zázračný léčitel, rozmluva. Manche Leute, die irgendwo zu Wunderheilern gehen und die legen einem die Hände auf und ist mal wieder gesund. Ten léčitel přijde k někomu, položí na něj ruce a ten člověk se uzdraví. Besprechen ist, dass man vielleicht irgendeine eine Warze hat und dann geht man zu irgendeiner alten Frau und die murmelt irgendwelche Zaubersprüche und dann ist die Warze am nächsten Tag weg. A ta rozmluva je o tom, že se vždycky u toho použije jakási kouzelná formule, která se vysloví a najednou ta nemoc zmizí. Yoga. Yoga. Yoga beruht, hat einen esoterischen Hintergrund. Má esoterické pozadí, tedy skryté pozadí. Kommt von der Chakrenlehre. Pochází z učení o čakrách. Dass man wie hier auf dem Bild glaubt, der Mensch hat 7 Chakren. A tak jako je na tom obrázku ukázáno, tak by mělo existovat 7 čakr. Und der Mensch hat einen Astralleib, er hat Lebensenergie und Schwingungen und der muss in Einklang mit dem Universum schwingen und dann ist man gesund.
A jde o jakési astrální tělo, životní energii, která musí plynout, vibrace. Und durch die Yoga-Übungen bringt man seine eigene Schwingung wieder in Einklang mit der Schwingung des Universums und dann wird man halt gesund. Skrze ty cvičení jógy se člověk dostane na stejné vibrace a přijímá tu životní energii z toho vesmíru a tak se má uzdravit. Uns Yoga glaubt man auch, dass es eine Bewusstseinserweiterung gibt. Yoga, cvičení v józe způsobuje nebo mělo by způsobovat také nějaké rozšíření vědomí. Das heißt, dass man in einen höheren Zustand des menschlichen Daseins kommt. To znamená, že by člověk měl přijít k jakémusi vyššímu stavu vědomí. So wie die Schlange zu Eva sagte, ihr werdet sein wie Gott, einen höheren Zustand bekommen. Tak jako ten had v zahradě Eden řekl Evě, no, vy budete jako je Bůh. Und so ist auch hier, dass sie sagen, du wirst ein Übermensch werden. A tak je to také tady. Zaslibuje se, ty budeš něco víc než jen normální obyčejný člověk. Budeš ve vyšším stavu. Mesmerismus. Za další magnetische Heilströme. Magnetické léčivé proudy. Das geht auf einen Franz Anton Messner zurück aus dem 18. 19. Jahrhundert. To hlásal doktor Franz Anton Messner, který žil do roku 1814. Und Ellen White schrieb mal, die hat in der Vision gesehen, dass das nicht magnetische Ströme sind, sondern dass es dämonische Mächte sind. A sestra Whiteová měla jednou vidění, v kterém viděla, že to nejsou žádné magnetické léčivé proudy, ale že to jsou démoni, kteří jak si něco dělají s tím člověkem. Esoterische Massagen, Ayurveda. Esoterické masáže, Ayurveda. Dass man dort versucht, Gleichgewicht der Energie im Körper wiederherzustellen. Také se tam mají obnovovat jakési energie, aby člověk dosáhl zase vyrovnanosti und rovnováhy. Homöopathie. A Homöopathie. Viele glauben, Homöopathie wäre rein pflanzlich, aber das ist die Wirkung der Heilung geht über einen anderen Denkmuster. Mnozí věří, že homeopatie spočívá na ryze přírodních metodách, ale to, co tam působí, je úplně jiného původu. Müssen uns fragen, wer war der Begründer? Woher geht das zurück? Musíme se zeptat, kdo byl zakladatelem. Der Begründer war Samuel Hahnemann. Byl to pan Hahnemann. Ein Spiritist. Což byl spiritista. Und er hat gesagt, man muss Ähnliches mit Ähnlichem heilen. A on tvrdil, že se musí léčit podobné s podobným. Das heißt, wenn ich durch eine bestimmte Sache krank geworden bin, wenn ich sie in ganz kleiner Form zu mir nehme, wird mich diese Sache wieder gesund machen. To znamená, že když jsem skrze nějakou věc onemocněl, tak když si vezmu v jiném poměru tuto věc opět do těla, tak by mě to mělo uzdravit. Aber das kann nicht funktionieren. To samozřejmě nemůže fungovat. Bei der Impfung funktioniert das. Například při očkování to funguje nebo může fungovat. Denn wenn ich vorher Krankheitserreger eingeimpft bekomme und mein Körper macht dann Antikörper, dann bin ich immun, wenn die Antikörper mich überfallen, wenn die Viren mich überfallen. Protože když do sebe dostanu nějaké protilátky, tak to tělo se může vlastně může vytvořit takové obranné mechanismy, které potom, když přijde ta nemoc, tak se jí ubrání. Aber wenn ich schon krank bin, nützt eine Impfung nichts mehr. Ale pokud už jsem onemocněl tou nemocí, tak už mě očkování v žádném případě nepomůže. Und deswegen ist das Prinzip, wenn ich krank bin und dann den Stoff in homöopathischer Form zu mir nehme, dann werde ich wieder gesund, kann nicht funktionieren. Takže když jsem nemocný a vezmu do sebe nějaký malý procento nějaké látky, které způsobuje tu nemoc, tak mě to nemůže uzdravit. Dann ist das Prinzip der Potenzierung und Dynamisierung. Potom princip zesílení a dynamizace, který funguje v homeopatii. Das heißt, wenn man zum Beispiel ein D10 hat, dann ist das 10 mal 1 zu 10 verdünnt. Když má někdo decilitr. Wenn auf der Zusammensetzung steht D10. D10, aha. Takže když na složení, toho homeopatického léku je napsáno D10, dann heißt das, dass es 10 mal 1 zu 10 verdünnt.
tak to znamená, že to je zehnmal 10 mal 1 zu 10. Takže to je 1 ku 10 zředěno. Das heißt, das ist 1 zu 10 Billionen. Takže je to třeba 1 ku 10 miliard. Genau. 10 na 10. D10 heißt eine 1 mit 10 Nullen hinten dran. Takže D10 znamená jednička a zatím 10 nul. Also D2, takže na desátou, ano. D2 ist 1 zu 100. Takže D2 je 1 ku 100. D3 ist 1 zu 1000. D3 je 1 ku 1000. D4 ist 1 zu 10.000. D4 je 1 ku 10.000. D5 ist 1 zu 100.000. D5 je 1 ku 100.000 a tak dále. Und dann können wir mal ausrechnen, bei D20. A když tam je napsáno D20, tak můžeme vypočítat, jaká látka jakoby v tom je. Ja, und jetzt sagt man, je mehr potenziert wurde. A oni říkají, že čím více se to potenciovalo, to znamená zesilovalo, desto weniger ist drin von der Ursubstanz, tak tím méně té původní substance je v tom léku, aber desto mehr wirkt es. Ale o to více to působí. Warum wirkt es mehr, wenn noch weniger drin ist? Jak to, že to může působit, když je o to méně? Ja, Sie behaupten, es würde Energie übertragen werden von der Ursubstanz auf das Verdünnte. Protože oni věří, že se z té původní substance přenáší jakási energie, která potom působí. Je öfter das geschüttelt wird und gemischt wird, desto mehr Energie wird übertragen, desto mehr wirkt das. Čím více, tím je třepáno, tím více se jaksi ta energie uvolňuje a přenáší dál. Aber das ist wieder der Punkt, wenn wieder von Energien die Rede ist. Ale tady už se zase dostáváme k tomu tématu energií a u toho musíme být velice opatrní. Ab D23 kann man nachweisen, es gibt kein einziges Molekül mehr der Ursubstanz in dem, was ich da einnehme. Protože je prokázáno, že od zředění D23 už tam nejsou žádné původní látky. Es ist ungefähr so, dass ich einen Tropfen in den Bodensee reinschütte, einmal umrühre. To je něco podobného, jako kdybych vzal jednu kapku a kápl ji do jezera Bodensee na jihu Německa a to celé zamíchal. Und dann vom anderen Ende des Sees einen Schluck nehme und glaube, das wird mir jetzt helfen. A potom někdo na druhé straně toho jezera by si nabral trošku té vody a toho uzdravilo. Das heißt, die höhere Wirkung durch höhere Potenzen ist nicht logisch und auch nicht. Takže vyšší účinnost z důvodu vysokých energií není logické a je zatím nějaký jiný princip. Nun, bei den niedrigen Potenzen D2, D3 wirkt ja noch der Stoff, der da noch drin ist. Das ist ja richtig. Když to je zředěno D2, D3, tak ještě tam je přece jenom nějaká účinná látka. Aber gerade bei den Hochpotenzen, ale u was wirkt dort? Vysokých potencí, was ist das, was da wirkt? Už nemůže být ta původní látka. Pokud to působí a pokud to funguje, tak to funguje na jiném principu. Ich denke, das sind hier spiritistische Hintergründe. Já jsem přesvědčen o tom, že jsou zatím spiritistické důvody. Genauso auch die Schüsslersalze, die auch homöopathische Verdünnungen haben. Jakési Schüssler soli, nevím, jestli víte, někdo, kdo to je. Die sind in Deutschland teilweise sehr weit verbreitet. Schüssler, das ist ein Mann, ja. Schüssler ist ein Mann, der hat das erfunden, dass er auch bestimmte Sachen auch potenziert und dann eben gewisse Salze denn. My tam máme napsáno buněčné soli, ale jsou to jakési Schüsslerovy soli. Nevím, jestli někdo víte, o co jde. Gut. Jetzt gucken wir uns an, wie kann ich frei werden von okkulten Dingen. Nyní se podíváme na to, jak se můžeme od tohoto všeho osvobodit. Nach meiner Erfahrung gibt es drei verschiedene Stufen von okkulten Belastungen. Z mé zkušenosti vím, že existují takové tři stupně okultního zatížení. Die erste Stufe ist, první úroveň, ich habe negative Charakterveränderungen, mám negativní změny charakteru, seelische Schäden, mám duševní poškození, Depressionen, deprese, Selbstmordgedanken, sebevražené myšlenky, unerklärliche Angstzustände, nevysvětlitelné stavy strachu, paranoia, že člověka
neustále něco provází a že ho někdo následuje, pronásleduje. Albträume. Noční můry. Ja. Glaubensnöte. A také potřeba víry. Blokáden im Glauben, ja. Blokády víry. To znamená ne potřeba víry, ale že je ta víra jakoby zablokovaná. To znamená, že člověk nemůže věřit, nemůže se odevzdat Kristu. Ich habe schon oft erlebt, dass wenn ich mit Menschen Bibelstudien gemacht habe, dass sie nicht weiterkamen im Glauben. Už jsem zažil to, že když jsem s někým měl vyučování biblické, že jsme došli do nějakého bodu, z kterého se ten člověk už nemohl dostat dál. Prostě to nešlo. On byl najednou mimo. Und nach einem Absagegebet auf einmal war das wieder ein Durchbruch. A potom, když jsme se dostali k těm kořenům, v čem to může vězet, a přišli jsme, že je původ v okultismu, tak když jsme vyslovili tu modlitbu odevzdání se, toho zřeknutí se, tak najednou tomu člověku se jakoby otevřely obzory a on mohl poznávat a studovat dále. Man darf diese Liste jetzt aber nicht rückwärts zurückschließen. My ale nemůžeme tento soupis nějakým způsobem obrátit. Nicht jeder, der Depressionen hat, hat deswegen eine okulte Belastung. Samozřejmě ne každý, kdo má deprese, tak má nějaké okultní pozadí. Depressionen und Angstzustände können auch von körperlichen oder seelischen Problemen herkommen. Protože deprese mohou mít také původ v nemoci, v těžkých psychických stavech a tak dále. Aber jemand, der okkulte Sachen gemacht hat, hat fast immer auch Depressionen. Ale je zajímavé, že ten, kdo nějakým způsobem prováděl okultní praktiky, takže skoro vždycky má deprese. Und die viele Menschen merken den Zusammenhang nicht zwischen ihren okkulten Dingen, die sie gemacht haben, und den Depressionen, die sie haben. Mnoho lidí toto vůbec nepostřehne, ten vztah mezi okultními praktikami a depresemi, které mají. Wenn jemand stärker belastet ist, dann haben wir die zweite Stufe. Když se někdo dostane více do spáru okultismu, tak vstoupí do druhé úrovně. Da haben wir übernatürliche Phänomene. Kde už se dějí nadpřirozené jevy. Dass Dinge passieren, die nicht normal sind. Stávají se věci, které prostě nejsou běžné, které nejsou normální. Halluzinationen. Halucinace se Spukerscheinungen. Nebo zjevení přízraku. Klopfzeichen. Různé klepání. Verrücken von Gegenständen und Möbeln. Posunování předmětů, nábytku a podobně. Und auch daraus folgen oftmals organische Schäden. A také organické škody na člověku. Und wenn jemand noch stärker drin ist, dann haben wir a pokud se někdo okultismu ještě více oddá, tak se dostane do třetí úrovně. Krankheiten des Geistes, Geisteskrankheiten und Besessenheit. Což jsou duševní onemocnění, posedlost. Besessenheit kann sein, dass ein Mensch ständig von Dämonen besessen ist, manchmal aber auch nur zeitweise. Posedlost může být taková, že se někdo neustále cítí ohrožován démonskými silami a projevuje se podivným způsobem. Das heißt, dass die Dämonen bestimmen, was der Mensch sagt, was er tut und ihn fremdsteuern. Ty démoni v něm vlastně rozhodují o tom, co ten člověk říká, co dělá a podobně. Und diese Menschen brauchen unbedingt einen ganz starken Gebetskreis, wenn sie davon frei werden wollen. Pokud tito lidé se chtějí osvobodit od toho, co prožívají, tak je zapotřebí, aby několik lidí se za ně intenzivně modlilo. Aber Jesus kann jeden frei machen. A samozřejmě Pán Ježíš může každého vysvobodit. Wie kann ich frei machen? Frei werden? Jak se mohu vysvobodit z okultního zatížení? Nur Jesus zatížení? Kann uns frei machen. Jedině Pán Ježíš to může učinit. Er ist stärker als Satan. Er hat ihn besiegt. Protože on je silnější než Satan, on ho porazil. Er ist für mich gestorben. On za každého z nás zemřel. In Johannes 8, Vers 36 steht, wenn euch der Sohn frei macht, so seid ihr wirklich frei. V Janově Evangeliu v 8. kapitole 36. verši říká, jestliže vás tedy syn vysvobodí, budete Jesus kann uns frei machen. Pán Ježíš nás doopravdy und Jesus will uns frei machen. A on nás chce vysvobodit. Und wenn wir ihn fragen, dann wird er uns frei machen. Wenn wir ihn fragen, wird er uns frei machen. A pokud ho požádáme o vysvobození, tak on to učiní.
Und dafür sollten wir ein Absagegebet sprechen. A proto bychom měli mít tu modlitbu zřeknutí se těch praktik. Das sollte drei Dinge beinhalten. Ta modlitba by měla mít tři věci. Erstens, dass ich meine Sünden einzeln und laut bekenne. Za prvé vyznat jednotlivé hříchy. Ich sollte also aufschreiben alle okkulten Dinge, die ich gemacht habe. Měli bychom napsat všechny okultní věci, které jsme kdy činili nebo do čeho jsme se zapletli. Den Heiligen Geist bitten, dass er mir zeigt, welche Sünden ich gemacht habe. A to budeme psát, tak musíme prosit Ducha Svatého, aby nám ukázal z našeho života, co všechno jsme prováděli. Und dass ich dann diese Dinge, die ich aufgeschrieben habe, im Gebet Gott bekenne. A potom v modlitbě to všechno, co jsme napsali, vyznáme Pánu Bohu. Zweitens, dass ich mein Leben Gott übergebe. Za druhé, předáme svůj život Pánu Bohu, odevzdáme se mu naplno. Und drittens, dass ich Satan kündige. A za třetí, vyženu Satana ze své přítomnosti, neboli dám mu výpověď. Nun, slova přeloženo. Wir beten nicht zu Satan und auch nicht zu den Dämonen, wir beten zu Jesus. My se nemodlíme k démonům nebo Satanovu, k Satanovi, my se modlíme k Pánu Ježíši. Aber wir bitten Jesus, dass er uns von diesen Bindungen frei macht und uns schützt davor. A my se modlíme k Pánu Ježíši za to a prosíme ho, aby nás od těchto pout vysvobodil a všechny je zpřetrhal a byli jsme opět So ein Absagegebet kann man freisprechen. Takovouto modlitbu můžeme říci volně svými slovy. Es gibt aber auch so Gebetsvorlagen. Ale můžou být i takové návody, jak takovou modlitbu můžeme vyslovit. Aber die Formulierung ist nicht das Entscheidende, das ist ja keine Magie. Ta formulace na tom zas tak nezáleží, to přeci není žádná magie. Sondern entscheidend ist, was wir im Herzen glauben und was Jesus denn für uns tut. Je přeci důležité to, co máme v srdci, v co věříme a co pro nás Pán Ježíš učinil. Ich habe mal so einen Gebetsvorschlag hier aufgeschrieben. Napsal jsem vám tady takový příklad této modlitby a já bych vám ji přečetl. Pane Ježíši Kriste, vyznávám ti své hříchy. Pane Ježíši Kriste, chci ti předat sebe a svůj život. Buď pánem v mém životě. Chci být tvým dítětem nyní a na věky. Pane Ježíši Kriste, stavím se pod tvoji drahocenou krev a pod tvoji božskou ochranu. Pane Ježíši Kriste, ve tvém jménu se vzdávám ďábla a všech jeho temných činů, jeho zlých bytostí a jeho démonických mocí. Nechci již nikdy více mít co dočinění s temnými a démonickými silami ďábla. Vezmi jakékoliv satanovo právo na můj život. Pane Ježíši Kriste, pro tvou prolitou krev vysvoboď mě zcela od veškerých pout a vazeb s pověrou, okultismem, spiritismem, satanismem a jejich následky. Přikaž těm mocnostem temna, aby mě pustili, aby mě propustili na svobodu a aby mě nemučili. Pane Ježíši Kriste, ochraňuj mě ze všech stran, ve dne i v noci. Chci se postavit pod ochranu tvé drahocenné krve. Ty jsi zaslíbil, byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Proto se zjevil Syn Boží, aby zmařil skutky ďáblovi. A jestliže vás tedy Syn vysvobodí, budete v skutku svobodni. Pane Ježíši Kriste, věřím tvým výrokům. Děkuji ti, že jsi nyní v mém životě zbavil moci všechny mocnosti temnoty a síly ďábla a zvítězil jsi. Děkuji ti, že jsi nyní vítězem v mém životě. Děkuji ti, že je můj život skryt ve tvých láskyplných dlaních. Amen. Yeah, amen. Man kann so ein Gebet ganz allein zu Hause für sich beten. Takovou to modlitbu se můžeme pomodlit doma, když jsme sami. Wenn es ein stärkerer Fall ist, dann sollte man
Geschwister haben, die einen Gebetskreis in der gleichen Zeit machen. Pokud jsme v okultismu zabředli již více, tak bychom měli požádat nějakou modlitevní skupinu, aby se za nás modlili. Und wenn Menschen ganz feste drin sind, dann geht es nur mit Beten und Fasten. A pokud někdo byl už úplně odevzdán okultismu, tak osvobodit se od toho jde pouze skrze modlitbu a půst. Jesus sagt, dass die Dämonen fahren nur aus durch Beten und Fasten. Pán Ježíš řekl, že démoni odchází jen při modlitbách a půstu. Aber Jesus macht frei. Pán Ježíš osvobozuje. Ich habe schon so oft erlebt, wie Menschen nach so einem Gebet aufgestanden sind und ihr Gesicht war verändert. A já už jsem tolikrát zažil to, že po takovéto modlitbě lidé povstali a byli radostní, byli šťastní. Člověk jim to viděl na jejich obličeji. Man sieht das solchen Menschen direkt an. Můžeme se v takové chvíli na ty lidi skutečně zpříma podívat. Menschen mit starken Kultenbelastungen haben oftmals einen starren Blick, eingefrorene Gesichtszüge. Protože ti, kteří jsou okultně nějakým způsobem svázáni, tak mají většinou takové nepřirozené výrazy obličeje, takové grimasy. Und wenn sie frei werden, dann auf einmal ist ein Lächeln und ein Strahlen auf dem Gesicht ganz anders, ganz anderer Gesichtsausdruck. Ale když jsou vysvobozeni od tohoto sevření, tak najednou jsou radostní, jsou září z nich štěstí, energie. Meine Erfahrung zeigt, es gibt auch viele Adventisten, die okkulte Belastungen haben. Z mé zkušenosti vám mohu říct, že je spoustu adventistů, kteří mají zkušenosti s okultismem. Kann Gottes Kind sein und trotzdem eine okkulte Belastung haben. Mohu být Božím dítětem a přesto vědomky či nevědomky dělat něco, co je spojeno s okultismem. Das heißt, ich bin erlöst, aber irgendwo habe ich eine Sache, die mein Leben belastet. Ten člověk věří a ví, že byl že je zachráněn Ježíšovou krví, ale přesto se v jeho životě vyskytuje něco, co směřuje k okultismu. Deswegen ist es wichtig, dass wir Befreiung erleben. Jesus möchte uns frei machen, weil er uns liebt, weil er unser Bestes möchte. Proto je velice důležité, abychom byli zcela vysvobozeni, abychom se Pánu Ježíši odevzdali a abychom se mu ze všeho vyznali. Deswegen sagen Sie ja zu Jesus. Proto bychom měli říkat každý den ano Pánu Ježíši. Er liebt sie. Pán Ježíš nás miluje. Er möchte sie frei machen. A on nás chce vysvobodit. Und er möchte mit ihnen die Ewigkeit verbringen. On chce s námi strávit věčnost. Deswegen dürfen wir von ganzem Herzen uns ihm anvertrauen. Proto mu můžeme věřit celým svým srdcem. Falls jemand gerne seinen Gebetsvorschlag das schriftlich haben möchte, pokud někdo by chtěl mít tuto modlitbu písemně, könnt ihr euch gerne an den Gemeindeleiter wenden. Tak se můžete obrátit na staršího sboru, na Libora. Oder auch nachher hier nach vorne kommen. A nebo můžete také přijít sem dopředu. Wir haben einige kopiert. Protože jsme tady několik kopií připravili této modlitby. Falls sie nicht ausreichen, können wir noch mehr kopieren für morgen, aber a pokud by to nestačilo, tak samozřejmě můžeme do zítřka další vytisknout. Man kann übrigens das auch, wenn man Freunde und Bekannte hat, wo man merkt, die haben eine okkulte Belastung, das mit ihnen gemeinsam machen und dass sie auch ein Absagegebet machen. Můžeme i pomoci dalším lidem, kteří mají okultní praktiky, a pokud budou chtít, tak jim můžeme nabídnout tuto modlitbu a modlit se s nimi za vysvobození. Ich habe schon mindestens über 100 Mal mit Menschen solche Absagegebete gehabt und takovouto modlitbu jsem měl přes 100krát s lidmi, kteří to skutečně potřebovali. Und immer erlebt, dass Menschen wirklich frei geworden sind. A vždycky jsme pozorovali to vítězství. Ja. Deswegen gibt nichts Schöneres als Jesus zu haben. Není nic lepšího na tomto světě, než mít Pána Ježíše jako svého pána a přítele. Wir müssen nicht Angst haben, dass hinter jedem Busch irgendwo Dämonen sitzen könnten. Nemusíme mít strach z toho, že tamhle někde v křoví se skrývají nějací démoni, kteří nám chtějí škodit. Ich sollte die Dinge, die wir gesprochen haben, sollte ich solchen Bogen drum machen. Und dann weiß ich,
Ich kann frei leben, weil Jesus mich beschützt. Protože pokud neděláme nic z toho, co jsme tady dneska večer prošli, tak si můžeme být stoprocentně jisti, že jsme ochraňováni Pánem Bohem, jeho svatými anděli. Und wir haben schon mit Menschen Absage gebetet gemacht, die besessen waren. A já jsem činil také tuto modlitbu už s lidmi, kteří byli posedlí, skutečně posedlí. Aber mir und uns, die wir dabei waren, durften sie den Dämon nichts tun, weil wir unter Gottes Schutz stehen. Ale mě nebo ostatním, kteří se modlili za toho člověka, ty démoni, kteří doprovázeli tu osobu, nemohli uškodit. Aber man merkt dann, dass es diesen Kampf zwischen Gut und Böse wirklich gibt. Man spürt die Kraft der Dämonen in diesem Moment. V takovémto momentu jsme všichni cítili tu sílu, tu moc těch démonů, že tam skutečně jsou a že tam probíhá ten spor, ten velký boj mezi dobrem a zlem. Und wie schön ist es, wenn man dann sieht, wie Jesus den Sieg über das Leben dieses Menschen hat und er frei wird und er strahlt und er Gottes Kind wird. A je nádherné, když potom vidíme člověka, který byl vysvobozen, který září a který je najednou zbaven těch pout a je svoboden. Das wünsche ich jedem von uns. To přeji každému z nás, jak tady dnes večer jedem, jsme, der dieses Video anschaut, i každému, kdo se na nás dívá přes internet, eine echte Befreiung durch Jesus. Každému z nás přeji skutečné vysvobození skrze Pána Ježíše Krista. Amen. Amen.